Vítám vás na dalším ze seminářů, které organizuje obecně prospěšná společnost Energea. Tentokrát to bude o ruském imperialismu, ale pozor, ne v politice, ale v umění a v náboženství. Vítám samozřejmě vás, kdo jste tady v sále a trpělivě čekáte, až vyřešíme ty technické problémy. A vítám i vás, kdo jste se přihlásili na online a omlouvám se za to, že nám to tak dlouho trvalo. Takže tenhle seminář bude mít 3 hodiny, v prostředku bude krátká přestávka a důležitá věc je, že pokud budete mít otázky, tak si je, vy tady v sále si je zapamatujte a vy, kdo jste na onlineu, tak je posílejte do chatu, protože my se připojíme na chat a budeme je průběžně sledovat a přijde čas na každou otázku, doufejme. Především ale teda vítám tady naše 2 hosty, Pavel Boček a Ivan Folety, kteří přijeli až z dalekého Brna. A co k tomu dodat? No, máme zpoždění, tak máte slovo. Dobrý večer. Jak jste slyšeli, jmenuji se Pavel Boček a představím se jednoduchým způsobem. Jednou po konferenci se mě paní profesorka Anna Vadimovna Rindina, takto špičková znalkyně dějin ikonopisectví, zeptala, nejseš ty Rus? A já jsem říkal, proč myslíte Anno Vadimovno? A ona říkala, no když se můžeš zabývat takovou hrůzou, jako jsou ruské dějiny. Tak, to na začátek. A teď k ruskému... Začít tohle posouvat. Teď k ruskému imperialismu. Na mě je, abych začal. Název té své prezentace jsem nezvolil náhodně. Země na konci světa. Totiž, když se začínal formovat stát, kterému západní diplomaté, obchodníci, vojáci, umělci, kteří přijížděli do Moskvy, začali říkat Moskovia, podle hlavního města. Protože v Evropě se velmi dlouho vůbec nevědělo o tom, že tam kdesi daleko na východě se formuje stát, kterému začali říkat právě Moskovia, protože stát, který by se označoval termínem Rus, nebo nazýval Rus, to byla prosím pěkně Litva. Oni nevěděli, že tam daleko za Litvou se formuje další stát, čili proto země na konci světa. Jo, děkuju. Mužem, který začal tu zemi na konci světa zbližovat s Evropou, byl velkokníže Ivan III. Pravoslavný car s otazníkem. Pravoslavný car, protože on titul car nepoužíval oficiálně. Ale pravoslavný car znamenal ten titul, že mohli mít samostatnou pravoslavnou církev, protože byl panovník, který se dokázal o ně postarat, který dokázal zajistit po materiální stránce a který pečoval i o čistotu církevního učení. Ono se to projevovalo třeba v tom, že se hádal s metropolitou, když postavili ten nový krásný uspenský kremelský chrám, jestli procesí při vysvěcování se bude ubírat proti sluníčku nebo po sluníčku. Pravdu měl metropolita, ale Ivan byl přesvědčený o tom, že pravdu má on. Ukázalo se i za pomoci konstantinopolského patriarchy, pravda už v Istanbulu samozřejmě působícího, že pravdu měl ten metropolita. Tak se projevoval ten pravoslavný car. On by prostě rád té církvi ve jménu toho, že pečuje o její čistotu učení, o její materiální zabezpečení, tak by rád rozhodoval úplně o všem. Tažení proti Novgorodu. Jedinečný moment. Novgorod byl věrným synem církve svaté ruské pravoslavné, ale vyjednával s polským králem a litevským velkoknížetem o přechodu pod jeho svrchovanost. Když se Ivan v roce 1471 vydal na tažení proti Novgorodu s cílem si ho definitivně podmanit, tak to tažení prezentoval jako obranu pravoslavné víry, přestože Novgorodané byli všichni pravoslavní a dohoda s polským králem, litevským velkoknížetem Kazimírem IV. Byla, že nikoho nebude nutit ke konverzi. Ale Ivan táhne proti, vlastně symbolicky proti katolickému králi a katolickému velkoknížeti a brání Novgorod vlastně, jako novgorodskou pravoslavnou víru brání proti polskému králi katolíkovi. Paradox.
Čili tam se stává, podstazuje té zahraniční politiky formující se podstatný moment. Bránit pravoslaví, bránit pravoslavnou církev a bránit pravoslavné křesťany, kteří by se mohli dostat pod tlak polského krále a litevského velkoknížete. Sofie Palalogovna, to byla jeho manželka druhá, neteř dvou posledních byzantských císařů, vychovávaná v Římě a paradoxně vlastně, její takový pán, který se staral o její výchovu, bezpečnost a tak dále, kardinál Basileos Bessarion, který byl pravoslavný, žil v Římě, nechci zabíhat do detailu, ale tenhle člověk vlastně, tím, že přijde s nápadem, aby se Sofie provdala za Ivana III., tak Byzantinec, tak jako kdysi dávno při křtu Vladimíra Jasného Slunečka v roce 988, Byzantinci zapojují tehdejší Kijevskou Rus do evropské kultury, do evropské tradice křesťanské, tak vlastně teď Byzantinec vrací Moskoví do evropského dění. Pravda, už úplně jiný stát, v jiných podmínkách, ale je to ten vlastně paradox, že znova Byzantinec pomáhá Moskoví dostávat do evropského světa. A ještě k proměně titulu, Gaspadin je ten, kdo panuje. Gasudar, to slyšíme všichni. Ten, kdo hospodaří, ten, kdo skutečně vládne. A ty ten druhý konec světa, oni v roce 7000 očekávali, 1492, podle našeho letopočtu, očekávali konec světa. A tak věřili tomu, že ten konec světa přijde, že měli spočítanou tabulku Velikonoc jenom do toho roku 7000. Všichni víme, že tabulka Velikonoc je důležitá a zásadní, protože Velikonoce jsou pohyblivým svátkem a od nich se odvíjí celá řada dalších událostí v církevním roce. Ale oni se přeli jenom o to, kdy ten konec světa nastane. Jestli to bude v březnu, nebo to bude v listopadu, prostě čekali, že konec světa nastane. Konec světa nenastal a bylo zapotřebí vyřešit otázku vlastně co dál. Spočítat tabulku Velikonoc a vymyslet vlastně, jak to s tou Moskouví bude dál. A tady to vede k výraznému posílení autority ruského velkoknížete, panovníka, který se stává odpovědným definitivně za všechno. V úvodu k tabulce Velikonoc, kterou spočítal tehdejší metropolita Zosima, se praví, že moskevský velkokníže je nový Konstantin, Moskva je novým Jeruzalémem a Moskovia se tedy posouvá do úplně jiné roviny. Začíná se připomínat odpovědnost už teda vlastně nejenom za to ruské pravoslaví, ale za pravoslaví obecně, protože Moskovia je jediným státem, který se nedostal do tureckého područí, nebo státem, kde se vyznávala pravoslavná víra, který se nestal závislým na tureckém sultánovi. Vasilij III. Rozvíjel velmi intenzivně kontakty s římským papežem, samozřejmě také s císařem svaté říše římské národa německého. A protože zahájil, nebo už jeho otec zahájil válku s litevským velkoknížectvím a polským královstvím, a tím se dostáváme k dalšímu velmi podstatnému momentu, protože zdůvodnění té války. Ivan III. Chtěl získat to, co kdysi těm Rurikovcům patřilo. Tam panovali, prosím pěkně, jeho předkové a proto měl nárok vlastně ty končiny získat zpátky. Dá se to vyjádřit ještě lapidárněji. Prostě já chci získat zpátky to, co je moje. Já na to mám přece nárok, protože mým předkům to patřilo. Zcela oficiálně tak si nechal zpracovat výtah z letopisů, z kronik, který zdůvodňoval právě tenhle pocit, tohle tažení. Svobodný pán z Herbersteinu, to byl excelentní diplomat ve službách Ferdinanda I., který dvakrát pobýval v Moskvě. Výsledkem jeho návštěv bylo jednak sjednání příměří mezi Moskoví a polským královstvím a litevským velkoknížectvím, tím známým soustátím. A také velký spis, který vyšel v roce 1548, komentáří Rerum Moscoviti Carum, a ten název úplně typicky pokračoval na několik řádků dál. Jedinečný spis. Ale já chci připomenout jednu větu z toho jeho spisu. Když se jim dostalo audience, nebo dvě věty. Když se jim dostalo audience u Vasilie III., tak Vasilij III. Sestoupil ze svého trůnu, sešel po schůdcích dolů a pozdravil se s svobodným pánem z Herbersteinu a pronesl větu. Je náš bratr, volený římský císař a král zdrav? Dvě věci jsou důležité. Náš bratr,
Čili já jsem na stejné úrovni, jako je císař Svaté říše Římské národa německého, ale já jsem na tom lépe. Já jsem silnější panovník, protože já jsem jenom dědičný a z boží vůle, zatímco on je volený. To byl jeden moment. A ten druhý, když se vracel zpátky, měl možnost si umýt ruce, protože na nějakém štokrlátku stál lavor s vodou a ručník. Proč? No prostě proto, tam Herberstein neuvádí, jestli to ten Vasilij III. Provedl nebo neprovedl. Ale on podal ruku nevěřícímu, odpadlíkovi, heretikovi, schizmatikovi, a proto měl, když by měl zapotřebí, mohl si umýt ruce. Znovu podotýkám, Herberstein nepíše, jestli to ten Vasilij III. Udělal nebo neudělal, ale ta možnost, ten symbol tam prostě byl. A to trvalo velmi dlouho. Je to doložené v polovině 17. století, že když dávali audience rakouským diplomatům, kteří do Moskvy přijížděli, tak měli možnost si ty ruce umýt. Za jeho vlády Filofej Pskovský, dojdeme k němu za malinkou chvíli, přišel s tou svou známou teorií, představou o Moskvě třetím Římu. A pak ještě jeden moment. On, Vasilij III., byl bezdětný. Byl ženatý poměrně velmi dlouho s první manželkou Solomoní Saburovou a chtěl mužského potomka, protože se bál toho, co nastane, on měl dva mladší bratry. Bál se toho, co nastane po jeho smrti, když nebude mít mužského potomka, že dojde k nějaké občanské válce, která by mohla znamenat ohrožení jednoty Moskvy a jeho mezinárodního postavení. Daniil, metropolita, vzal na svá bedra velký hřích, protože pravoslavné kanonické právo dovoluje rozvody, dovoluje i sňatky rozvedeným. Ale důvodem k rozvodu není bezdětnost manželství. Daniil, vědom si nebezpečí, které hrozilo, to manželství rozvedl a Vasilij se oženil s podstatně mladší Helenou Glinskou a z manželství se narodil ten, koho všichni známe, to znamená Ivan Hrozný. Pardon, já děkuju. Filofej Pskovský. Na Rusi byl rozšířený díky Nikolaus Bülow. To byl německý lékař, astrolog, astronom, vzdělanec, mimo jiné propagátor sjednocení věr, ale protože byl tak šikovným a zdatným lékařem, že mohl i to sjednocení věr propagovat, tak ho nepopravili. Jinak by, kdyby nebyl zdatným lékařem a jenom propagoval sjednocení věr, dopadl by špatně. Ale jeho příčiněním se rozšířil na Rusy výtah z traktátu, kde se předpovídalo, že někdy v letech 1522-1523 nastane velká povodeň a konec světa. No a Filofej byl dotázán misurem Muněchinem, což byl pskovský představitel politické správy, dosazený tam z Moskvy, tak se ho ten misur Muněchin ptal, jestli je možné věřit právě teda těm představám, kdy bude, jestli se dá předpovědět konec světa a podobně. On mu vysvětlil přirozeně, že ne. Ale tam se objevila právě ta myšlenka o Moskvě třetím Římu. Jenomže tady je jedna věc, tam se nedá hledat žádná imperiální, natož imperialistická představa. On uvažoval tak, že římská říše jako ochránkyně křesťanské církve postupně utíkala z Říma. Římu padl do Apolináriovy hereze, tady se tvrdě netrefoval Filofej, do Konstantinopole. Konstantinopol byla vydána do rukou nevěřících, to znamená Turků, na konci května roku 1453, prostě proto, že zradili pravoslavnou víru. Je to poměrně složitá záležitost na vysvětlování, to by dalo na samostatnou přednášku. A teď ta víra utekla do Moskvy. A jestliže pravoslavný moskevský car nadále s titulem velkoknížete nebude panovat tak, jak by měl a nebude respektovat křesťanská pravidla přikázání, tak ta římská říše a už nemá kam utéci a tím pádem bude ohrožena samozřejmě i křesťanská víra, no a bude ohroženo přirozeně i to moskevské velkoknížectví. Čili je to symbol ochrany pravoslavné církve. Nic jiného. Výzva pravoslavnému ruskému velkoknížeti, aby si uvědomil, jaká je jeho odpovědnost. Skutečně s tím nejde spojovat nějaký expanzionismus nebo něco takového. Tady je soustředění na stabilitu vnitřních poměrů a uklidňování situace, čili něco podobného jako Daniil. Tady je poselství další, která Filofej napsal o znamení kříže a o křivdách na církvi. To jsou zcela konkrétní texty, které řeší problémy, jež pravoslavná ruská církev v té době řešila. Třeba podobu kříže, oni se špatně křižovali. Čili on chce potom velkoknížeti, aby zajistil nápravu. A křivdy na církvi problém
plánované, to Vasilij III. Chtěl sekularizovat církevní majetek. Čili šlo o to, aby si panovník uvědomil, jaká je jeho odpovědnost. To bylo všechno. Tam žádné imperiální, imperialistické tendence sledovat nelze. Je tady jeden problém. Protože se myšlenky z těch filofejových dopisů dostávaly do povědomí, opisovali je letopisci, ale to byly jenom výtržky z těch jeho celých textů, které jsou poměrně obsáhlé. První kvalitní edice všech tří dopisů je až z roku 1901. V 19. století měli k dispozici jenom odstavečky vytrhané právě z kontextu, takže to mohlo vyvolávat právě velmi snadno tu představu, že je možné se opřít o Filofejovy myšlenky nějakého ruského imperialismu, expanzionismu a podobně. Ale to je zkreslená interpretace, falešná. Filofejovi bychom ubližovali, kdybychom u něho hledali něco takového. Tady máme metropolitu Daniela, který sezdává Helenu Glinskou s Vasilijem III. A krásný chrám, který stojí v Kolomenském v Moskvě, možná, že jste ho někdo viděli, to je chrám, který je zasvěcený úplně netypicky svátku na nebe vstoupení páně, vozdviženský, jak říkají Rusové. A tenhle chrám byl postaven na počest narození Ivana IV. Tak byl Vasilij III. Rád, že nechal postavit tento krásný chrám na počest narození svého syna. A já to vždycky spletu, moc se omlouvám. Jedna z největších ikon, které kdyby nenapsány. Ikony se prosím pěkně píší, ikony se nemalují, protože on je to vlastně teologický text. Čili proto se ikony píší. Tady v tom pravém, z mého pohledu, pravém horním rohu hoří Kazaň, dobytá Ivanem IV. V roce 1552. A tady máme ten nový Jeruzalém, ke kterému Ivan, který je tady na koni, vede samozřejmě v čele cvála archanděl Michael. Není jasné, kdo je toto, které ruské kníže to je. Může to být Vladimír Monomach, může to být Alexandr Nevský, může to být někdo úplně jiný. To není jasné, ale prostě světlá perspektiva. Tady se loučíme s minulostí a spějeme ke šťastné budoucnosti. Tak, konečně jsem to trefil. To není ikona, to je parsuna. Se tomu vyobrazení říká, protože Ivana IV. Nebylo možné pochopitelně na ikonu napsat, protože není svatý. Byl korunován carem v roce 1547 a ten církevní sněm z roku 1551 je velmi důležitou událostí z mnoha důvodů. Stoglav se mu říká, protože přijali usnesení v podobě objemné knihy o 100 kapitolách, účastníků rozhodně to nebylo, proto se mu říká Stoglav. O Stoglavu je také možné mluvit velmi dlouho, ale tady je jedna věc, kterou musím připomenout, totiž Stoglav ruskou minulost prohlásil za posvátnou, starobylou, nedotknutelnou, posvětil ji a kromě toho postavil Moskoví na dva principy. Na pravoslaví a samoděržaví. Jedno nemůže být bez druhého. Když padne jeden pilíř, padne i ten druhý pilíř. A navíc vyrostli jsme sami na svých základech. Byzant v tomto okamžiku v ruském prostředí nehraje žádnou roli. Když Ivan uvažuje o Byzanci, tak přemýšlí, proč Bůh se na konstantinopolského císaře rozhněval a vydal ho a jeho říši do rukou nevěřících. On nechce dopadnout jako ta Byzanc. Čili proto zdůrazňují všichni to, že vyrostli na svých kořenech. Velmi dobře vědí, že přijali křesťanství z Byzantské říše, z Konstantinopole, ale zcela to pomíjí, jako by se to nestalo. Prostě Vladimír se nechá pokřtít a v okamžiku, kdy se stává pravoslavným, tak se stává i tím samoděržavným panovníkem, čili zase všechno je posvěceno a Rus stojí právě tady na těch dvou principech. Dobytí dvou chanátů, na které se rozpadla známá Zlatá horda, to je důležité proto, že to je vlastně počátek ruské imperiální politiky. Vedou se spory do dneška v ruské a nejenom v ruské literatuře, kdy vlastně začíná ta vývojná, možno říct imperiální ruská politika. A tady se schovám za záda znamenitého znalce ruských středověkých a potom hlavně dějin 20. století, dlouholetého profesora ruských dějin na Vídeňské univerzitě, pana profesora Kapellera, který konstatuje, a má pravdu samozřejmě, že dobytí Kazaně je počátek ruské imperiální politiky. Protože jestliže můžeme vzít, i to je samozřejmě problematická věc, dobývání těch končin, které se staly součástí litevského velkoknížectví, Litvě patřil
třeba Kyjev už někdy od 40. let 14. století, tak to je, dejme tomu, možné vysvětlovat jako tím, že se snaží dobit to, co kdysi bylo jejich. Ale dobytí Kazaně a Strachaně, to je prosím pěkně dobývání končin, které nikdy ruským knížatům nepatřily. Čili to už začíná být skutečně výbojná politika a naprosto jednoznačně výbojnou politikou také směřování na Sibiř. Tam se uvádí většinou rok 1582, jako by se zmocnili aspoň části Sibiře, soudce vedení tam ti kozáci známým atamanem Jermakem. A Livonská válka, velký konflikt, kde bylo cílem Ivanovým získat ne přístup k Baltickému moři, ten měl. Měl bažinaté ústí Nevy, ale přístav si tam troufli vybudovat až Petr Veliký. On chtěl získat přístav na Baltském moři, aby mohl obchodovat se západní Evropou, zejména potom s Anglií a s Nizozemím. Proto rozpoutal Livonskou válku. Válku, ve které prohrál. Ale ta válka vlastně Moskoví dostává výrazně do centra evropské pozornosti. Do té doby se na Moskoví dívali jako na možného spojence proti Turkům. Ale v okamžiku, když Ivan dobil Polock, staré ruské město, pravda, na začátku roku 1563, dneska leží Polock v Bělorusku, když dobil Polock, tak nechal prosekat led na řece Západní Dvině a topit tam polocké obyvatele. To je drobný příklad. To byly informace, které se dostávaly do západní Evropy a které samozřejmě vytvářely ten dojem, jak to z té Moskvy vypadá a jak je ten Ivan hrozný. Ruští carové byli korunováni čepicemi, kterým se říkalo čepice Monomachova. Je zajímavé vysvětlení, jak se vlastně ta čepice na Rus dostala. Podle jednoho tuhle čepici věnoval chán Zlaté hordy Uzbek někdy ve 20. letech 14. století moskevskému velkokněžeti Ivanu Danieloviči. Podle jiných je to čepice, která vznikala postupně, nejprve ta část kovová, potom se k tomu přidávala ta kožešina, není to podstatné. Těmito čepicemi, každý korunovaný car měl čepici samozřejmě svou, byl korunován ještě Petr Veliký, než se posléze nechal korunovat imperátorem. A této čepici se říká kazaňská. V téhle čepici se totiž Ivan IV. Ukázal obyvatelům Moskvy. V tohle čepici byl korunován v roce 1547, ale to byly dveře a vrata Kremlu zavřené. Moskoviti nevěděli, že jejich velkokníže byl korunován carem. Tuhle čepici si nasadil na hlavu, aby dal najevo právě to, co jsem připomínal před chvílí. Ovládl jsem cizí území. Řeším problémy naší dávné minulosti, ale teď jsem si podmanil cara. A ono se to potom projeví v tom, že když výjíždějí jeho diplomaté do západní Evropy, tak na těch setkáních s diplomaty a také s panovníky říkají, no tak náš car, on vládne jiným carům a poslouchají ho jiní carové a jejich synové, jejich careviči prostě slouží v jeho službách. Čili proto tuhle korunu je možné směle označit jako korunu, která symbolizuje počátek právě toho té imperiální Rusy. V 16. století už se v Evropě objevují běžně noviny a letáky. I v archivech našich velkých rodů, Rožumberkové, Lobkovicové, Šternberkové a další, mají ve svých knihovnách noviny, dobové noviny a letáky, ve kterých je takto zobrazován Ivan Hrozný. To jsou informace, které se o Moskvě šířily. A teď vzniká úplně jiný obraz. Už to není ta idealizovaná Rus, Moskovia, kde nejsou vlastně žádné problémy a která by mohla být spojencem proti Turkům. Najednou se ukazuje jako země problematická, země, která, když, jak jsem uváděl příklad toho Polocka, abych s tím nezdržoval. Obraz, který známe všichni, nebo téměř všichni, Ilja Repin, namaloval tragickou událost ze 16. srpna roku 1581. Vzteklý Ivan, ruští panovníci běžně se opírali o berle, které připomínají samozřejmě, berla připomíná berlu pravoslavných duchovních. Ta berla byla z tvrdého dřeva, okovaná a na konci měla křížek. Tou berlou zmlátil svého syna, tak důvody nejsou jasné. Zmlátil svého syna tak, že ten třetí den poté, co byl zraněn svým otcem, zemřel. A příznačné je,
Když se podíváte na ruskou Wikipedii, tam je možné hesla Ivan Hrozný se dočíst, že tohle je prosím pěkně výmysl. Že si celou tu událost vymyslel Antonio Posevino, excelentní diplomat, vzdělaný jezuita, který Ivana zachraňoval, který přiměl polského krále, litevského velkoknížete Štěpána Bátoryho, aby uzavřel s Ivanem příměří a posléze mír, aby ukončil tu livonskou válku, aby Ivan nestratil ještě další území. A než jsem šel tady na tu přednášku, tak jsem si četl, půjčil jsem si dneska v knihovně knížku dobrého, znamenitého ruského historika, který píše právě o té ruské imperiální politice a tam píše, že vlastně Ivan toho Posevína, respektive samozřejmě římského papeže Řehoře, využil ve svůj prospěch. Prostě, aby nemusel napsat, že papež a diplomat v jeho službách Ivana vlastně zachraňuje, tak to otočí a tímto způsobem to prezentuje. A tento Posevino si měl vymyslet tuhle událost, že Ivan zmlátil svého syna, který zemřel. A ve skutečnosti, prosím pěkně, na Wikipedii, možná to změnili už, nevím, už jsem se na to dlouho nedíval, ale píše se tam, že Ivana a jeho syna utrávili angličtí agenti. Jak by je mohli otrávit, nevím, ale prostě takhle se to píše. To jsou problémy, které se objevují vlastně v interpretaci události ruských dějin. Jedna kolegyně, jsem říkal před chvílinkou Ivanovi, jedna kolegyně, znamenitá kunsthistorička moskevská, mě říkala, že jsem líčil, že takhle pomocí těchto obrazů vykládám vládu Ivana Hrozného, tak ona mě řekla, no ale víš, že Ilja Repin neměl rád Rusko. Já jsem dlouho přemýšlel, proč, a pak jsem si to uvědomil. Ilja Repin na svých obrazech zachycoval Rusko, jaké je. Burlaky na volze, možná ten obraz znáte. Úplně nejhorším dojmem na mě působí další obraz procesí v kurské gubernii. Ten obraz se na Wikipedii dá bez problému najít. Zadáte Repin, ten obraz se ukáže. To je prostě lesk a bída ruského pravoslaví 19. století. On ten obraz maloval několik let, jak to bývá. Je to obrovské plátno, které visí v Tretiakovské galerii. Dmitrij Ivanovič, nejmladší syn Ivana Hrozného. Zahynul za zvláštních okolností, ta ikona to popisuje krásně. Měl to být dědic trůnu. Po jeho smrti a po smrti Borise Godunova na počátku 17. století se objevují dva lži Dmitrijové. Muži, kteří se vydávali za zemřelého syna Ivana IV., který se zázrakem zachránil. Další moment se tady ukazuje. Panovník ruská Rurikovská dynastie vymřela v roce 1598. Na trůn se dostal velmi schopný, velmi zdatný politik Boris Fjodorovič Godunov, který zemřel v roce 1605. Po jeho smrti se Moskva dostává do vážné krize. Do Moskvy se dostanou Poláci, polská vojska, ovládají Kreml. Lži Dmitrijové jsou podporováni polským králem, aspoň ten první, druhý je ve složitější situaci. Ale Moskva věří, že prostě se objeví panovník, který mávnutím kouzelného proutku prostě vyřeší všechny problémy a bude po starostech. Hladomor, který tam trval 3 roky, prostě se stane minulostí. Jenom je potřeba, aby to byl někdo, kdo pochází z té Rurikovské dynastie, která vymřela. Oni to všichni věděli. Věděli, že ten lži Dmitrij I. je podvodník, ale věřili, že se prostě potom, jak Ivana IV., který se zázrakem zachránil, vrací zpátky, aby tu Moskovii zachránil. Tedy další velmi podstatný moment. Víra v panovníka všemocného, který mávnutím, jak už jsem si dovolil říci, kouzelného proutku všechno zachrání. I pravoslavná církev je ochotna podpořit do jisté míry, ne všichni, ale část představitelů pravoslavné církve je ochotna podpořit tuhle představu, že prostě ten lži Dmitrij je skutečně ten pravý syn Ivana IV., který přichází, aby se ujal vlády a Moskovii zachránil. Ukázalo se samozřejmě, že to není vůbec pravda, že to je prostě zločinec, podvodník a tak dále. A pak další moment, který je charakteristický pro ruské dějiny, jedinečný fenomén. Uprostřed toho obrazu, musel bych se zvednout. Stojí Kuzma Minin, jeden z mužů,
který zorganizoval národní vojsko, které vyhnalo Poláky z Kremlu. Jeden moment, který je charakteristický. Kuzma Minin vyzýval muže ruské, aby neváhali prodávat svoje ženy a svoje děti do kabalného cholobství, čili v podstatě do otroctví, a takto vydělané peníze, aby věnovali do pokladny jeho, ze které on platil to druhé národní vojsko. Všichni, kdo historikové, kteří se zabývají těmito problémy, píší, že se nepovedlo najít svědectví, že by někdo z ruských mužů něco takového udělal. Ale sám fakt, že Kuzma Minin takto vyzývá a buduje národní vojsko, je jedinečný. To je to, co známe z druhé světové války. O tom bude mluvit Ivan, nebudu předbíhat. Dva Gosudarové vši Rusy. Michal Fedorovič a jeho otec patriarcha Filaret. Michal Fedorovič byl zvolen carem v roce 1613 a na trůn nastupuje nová ruská dynastie. A něco, co se nestalo ani v Byzantské říši. Oni se o to pokoušeli spíš v obráceném gardu. To je polovina 10. století. Císař, uzurpátor trůnu, do značné míry se snaží, aby jeho syn se stal patriarchou. Nepovedlo se to. Otec zemřel a syna vyhnali z Konstantinopole. A tady se stane otec a syn, syn a otec vládnou Moskovii. Otec výrazně synovi pomáhá, protože tam se objevil, on byl hodně mladý, když byl zvolen tím carem, patriarcha byl v té době v polském zajetí. A když se vrací zpátky, posiluje tu samoděržavnou vládu, protože tam se objevovala zajímavá tendence pravidelně svolávat zemské sněmy a začít přeci jenom to samoděržaví nějakým způsobem omezovat. Ale tady má patriarcha právo užívat stejného titulu, který užíval i ten car Gosudar vší Rusy, čili nejvyšší titul. On má patriarcha a Gosudar a patriarcha moskevský vší Rusy, čili je v podstatě postaven naroveň svému synovi, může sám svým jménem jednat s evropskými, a nejen evropskými, samozřejmě perskými, gruzinskými a tak dále vládci. Čili naprosto neobvyklá situace, výrazné posílení vlivu církve. Jenomže tady šlo o to, že to byli otec a syn, syn a otec, kteří velmi intenzivně spolupracovali a proto nehrozil žádný problém. Pravda až na to, že do budoucna výrazným způsobem narostl církevní majetek. Patriarcha byl možná bohatším mužem, než byl sám car. Majetky, které patřily přímo jemu jako patriarchovi, výrazným způsobem narostly, protože je to logické. Nemůžeme předpokládat, že by patriarcha bez zbytku podporoval jenom svého syna. Přirozeně sledoval i svůj prospěch. To je jasné. Drobný příklad toho, jak se vyvíjel vztah k západní Evropě. Irina Michajlovna, jedna z dcer Michaila Fedoroviče, měla se provdat, za toho byl levoboček dánského krále, princ holštýnský, fešák, Kristián Valdemar. Kristián Valdemar strávil víc jak rok a půl v Moskvě a domlouvali sňatek. Bylo to zajímavé, protože to jsou polovina 40. let 17. století. Dánsko se mohlo stát moskevským výrazným spojencem. Dánové v té byli všichni víme, ze 30-leté války byli velmi mocní, velmi silní. Jenomže ten sňatek krachnul, protože na jedné straně nechtěli dovolit, aby Irinu Michajlovnu nutili ke konverzi, aby se stala luteránkou, a proto chtěli přimět Kristiána Valdemara, který byl v Moskvě, aby konvertoval, aby se stal pravoslavným křesťanem. To se Kristiánu Valdemarovi a jeho doprovodu nelíbilo, tak prostě jedné temné noci zbalili svoje kufry a tak, jak se u nás říká, prostě po anglicku zmizeli. Zkrátka dobře z té Moskvy odjel. A to bylo proto, že patriarcha nedovolil ten sňatek uzavřít. Přestože to bylo v zájmu politickém, to bylo naprosto jednoznačné, ale patriarcha řekl ne, tady by hrozilo, že by Irinu nutili ke konverzi, aby opustila pravoslavnou víru. Protože to pravoslaví je vnímáno pořád jako součást života ruské společnosti a ono se v podstatě stává už nejenom náboženstvím, ale možno říct jakousi doktrínou, součástí života celé ruské společnosti. To, co je poznat i dneska a to, o čem bude mluvit Ivan, nechci tedy předbíhat.
Alexej Michajlovič a patriarcha Nikon. Na tom obraze Alexeje Michajloviče podívat, poznat, jak se snažili začít malovat jezdecké portréty a jak jim to vůbec nešlo prostě. Neuměli to. Oni měli psát ikony. A vedle jeho partner, patriarcha Nikon, mocný muž, velké fyzické síly, který si prosadil také právo užívat titulu Gasudar vši Rusy. A mezi nimi došlo ke konfliktu. V tom konfliktu nešlo vůbec o výklad pravoslaví, o církevní reformu. Tam šlo skutečně o střet, jestli má být moc duchovní nadřazena moci světské, nebo naopak. Nikon ve svých spisech vyjadřuje myšlenku, to je netypické, jedinečné vlastně v dějinách vůbec pravoslaví, představa, že by církevní moc měla být nadřazena na moci duchovní. Reformu, kterou Nikon prosadil, hned se k ní dostaneme, prosadil spolu s Alexejem Michajlovičem, ta s tím nemá skutečně nic společného. Dopadlo to tak, že Nikon byl odvolán, sesazen, odsouzen a zavřen do kláštera. Starověrci. Velký problém. Problém nízké úrovně vzdělanosti na Rusy. Problém toho, že Avakum, jeho životopis a dopisy vyšly několikrát česky. Je to velmi zajímavé čtení. Mohu vám jenom doporučit, abyste tím třeba aspoň zalistovali. Nikon nedokázal odlišit, Avakum a další nedokázali od sebe odlišit obřad a dogma. Oni byli přesvědčeni, do té doby se křižovali takto postavenými prsty. Ono je to na té ikoně starověrecké, je to vidět. Začali se od roku 1653 křižovat takto, třemi prsty. A oni byli přesvědčeni, že to je hereze a že prostě Bůh se na ně rozhněvá a to ruské pravoslaví se dostane do vážných problémů. Skutečně nedovedli odlišit od sebe tenhle fenomén. Tenhle problém dílčí naprosto. Stejně tak nedokázali pochopit, že je možné při liturgii začít využívat, a nejenom při liturgii, nově vytištěné řecké bohoslužebné knihy, kde byly velmi podstatné rozdíly. Protože tam se posud byli zvyklí v některých modlitev zpívat aleluja třikrát, teď se zpívalo jenom dvakrát. A takovéto velmi podstatné rozdíly v těch bohoslužebných knihách byly, ale Avakum a další prostě nedovedli pochopit, od sebe odlišit, co je skutečně hereze, co je tedy obřad, co jsou bohoslužebné knihy a co je skutečně dogma. To nedokázali pochopit. A proto protestovali. Dokud nepřemýšleli o tom, kdo je antikrist a kdo je ten, který, když přijde, tak se bude blížit konec světa, tak byli sice pronásledováni, ale nebylo to až tak, řekněme, kritické. V okamžiku, kdy začali přemýšlet, že tím antikristem je Nikon, tak dobře, Nikon skončil ve vězení. Ale když začali přemýšlet, že tím antikristem je car, tak se dostávali do vážných problémů a začali být masově upalováni. 3000, 5000 starověrců najednou. Stejným způsobem ale k tomu těm problémům přistupovali oni sami a páchali, ono to nejde vyjádřit jinak, hromadně sebevraždy, opět se upalovalo najednou 3000, 5000, 7000 starověrců. Čili to byl velký problém, který nedocházeli v té moskevské, ruské společnosti pochopit, že něco jiného je skutečně, jestli se křižujeme třemi prsty nebo dvěma, a jestli se začneme modlit úplně jiným způsobem a budeme přesvědčeni, že Kristus třeba ukončil svoje sezení po pravici Boží nebo něco podobného, abychom neupadli do skutečné hereze. Prostě problém ruského vývoje. Pardon, děkuju. Tak. A další vážná událost. Polovina 17. století. Povstání kozáků Bohdana Chmelnického. Tady je potřeba říct, že hlavním důvodem k tomu, proč to povstání vypuklo, nebyl problém toho, že by jim brali pravoslavnou víru nebo něco podobného. Problém byl v tom, že se snižoval počet kozáků zapsaných v registru. Kozáci, kteří byli zapsaní v registru, měli povinnost bránit hranice proti Tatarům, Krymským, proti moskevským šikům samozřejmě, případně proti dalším nepřátelům. No a kozáci, kteří žili v končinách, jež byli součástí republiky obou národů, což je zhruba dnešní Ukrajina, a podléhali polskému králi, nikoliv k litevskému velkoknížeti, což je samozřejmě další vážný problém do budoucna, tak tihle kozáci byli pověnováni pracovat na latifundii, které tam patřily polským magnátům.
To byl důvod, proč to povstání vypuklo. Chmelnický byl na začátku velmi úspěšný. Pak se ale podařilo polskému králi a litevskému velkoknížeti konsolidovat situaci. A Chmelnický několikrát v těch bitvách prohrál. Výsledkem bylo, že musel hledat spojence. Nabízeli se pouze dva. Moskevský car a turecký sultán. Logicky, byť třeba Chmelnického syn Jurij v pozdější době uvažoval o spojenectví s tureckým sultánem, tak Bohdan Chmelnický velmi dobře chápal, že jediná možnost spojit se požádat o pomoc moskevského cara. Protože v okamžiku, kdyby se spojil s tureckým sultánem, byl by polskými představiteli prezentován jako odpadlík od pravé víry, jako ten, kdo se spojuje s nevěřícími. V Moskoví váhali. Váhali z toho důvodu, že několik posledních válek s Poláky a s Litevci prohráli. Ale nakonec zvítězila teda ta orientace, řekněme v tomhle případě už i imperiální, a rozhodli se Chmelnickému pomoci. Dohodli se na Pereyaslavské radě, naprosto jasně kozáci slíbovali věrnost a poslušnost moskevskému carovi. Moskevský car se nezavazoval k ničemu. Když chtěli po jeho znamenitém diplomatu knížeti Butorlinovi kozáčtí představitele, aby i car se k něčemu zavázal, dostalo se jim prosté odpovědi: car se přece nebude k ničemu zavazovat, vy jste pověnováni poslušnosti. Vypukl dlouhý konflikt mezi republikou obou národů, čili polsko-litevským soustátím, Řeč pospolita obojga národův, a moskevským carstvím. V té válce zvítězil moskevský car. Bylo uzavřeno příměří v Andrušově 30. ledna roku 1667. Tak, trefil jsem se, pán Bůh zaplať. To byla podstatná proměna na mapě. Ta tmavě zelená území ztratil polský král a litevský velkokníže. Stala se součástí moskevského velkoknížectví. Jinými slovy, moskevská hranice se posunula na Dněpr. Z dobového hlediska Moskovia se stává definitivně součástí dění evropského. Drobonký příklad. Poslední posel vypravený z Vídně do Moskvy před vypuknutím toho povstání a dalšími událostmi, které s ním souvisely, byl vypraven někdy v roce 1605 či 1606. Od roku 1648, kdy to povstání vypuklo, z Vídně putovali poslové do Moskvy rok co rok, protože si ve Vídni uvědomovali, že je zapotřebí vědět, jak se vlastně bude vyvíjet moskevská politika, jaký postoj vůči tomu povstání Bohdana Chmelnického zaujmou. To je dobové hledisko a z dnešního pohledu západní a východní Ukrajina. Západní se je nadále z dnešního pohledu. Tehdy, když se užívalo termínu Ukrajina, okrajina, tak to byla země na okraji. Pokud se užíval nějaký termín pro politický, který označoval ty končiny, užívalo se termínu Malá Rus. Malá Rus a Velká Rus. Jenomže to byly prosím pěkně pojmy, které začaly používat v Konstantinopoli od počátku 14. století, aby odlišili, protože se začaly objevat problémy v církevní organizaci, tendence mít moskevského metropolitu, litevského metropolitu a tak dále, tak aby od sebe odlišili ty končiny, které byly součástí litevského velkokněžství a posléze polského království, a ty, které se stávaly součástí Moskovie, tak začaly užívat tyto termíny. Ale to nebyl žádný dehonestující nebo takovýto přístup. Malá byla blíž, velká byla dál. To je jako problém Velké Moravy. To prostě je diplomatická terminologie, kterou byli Byzantinci zvyklí používat. Čili o Ukrajině v polovině 17. století nelze mluvit. Ale když se vrátím zpátky k té mapě, je to jasné, ten vývoj následující je úplně jasný. Začínají se formovat tři velké východoslovanské národy. Ukrajinský, běloruský, ruský. Povstání Chmelnického, nejpodstatnějším důsledkem povstání Bohdana Chmelnického je právě vznik, perspektivně z našeho pohledu dnešního, fenoménu východní a západní Ukrajina. Naprosto jiný kulturní s ruskými evrázijci, možno říci civilizační vývoj. Důsledky jsou patrné naprosto jednoznačně dodnes. Nejenom jazykové, ale pochopitelně i další. Dvoumetrový nebo 2,2 metry vysoký Petr Aleksejevič.
muž, který tou východní Evropou a zejména samozřejmě potom Moskoví velmi výrazným způsobem otřásal. Tady ho máme na portrétu někdy z toho roku 1698, když se vydal na to svou známou velkou cestu do západní Evropy, kam jel inkognito, aby se seznámil s prací v loděnicích, aby se seznámil s fungováním armády a tak dále, ale občas se samozřejmě nechal poznat, takže pak se účastnil i různých významných akcí. Tady ho máme na portrétu, který namaloval vynikající český portrétista Jan Kupecký. Není úplně jasné, naši kunsthistorici se nedovedou zhodnout, ale je to logické, jestli namaloval Petra skutečně, takže se viděli, protože Petr se několikrát to měl vážné problémy s ledvinami a nejenom s ledvinami, způsob jeho života k tomu docela logicky vedl. Několikrát pobýval v Karlových Varech. Je možné, že se s Janem Kupeckým setkali, je možné, že na základě obrazů jiných namaloval tento portrét. Petr tu svoji Moskoví výrazným způsobem proměnil. Do vlády Petrovy by se mělo mluvit o Rusy, čili Rus. Od Petrovy vlády by se měl užívat termínu Rasia, čili Rusko. Ale ono to samozřejmě tak neúplně platí a nedá se to tak jednoznačně rozlišovat. On to Rusko skutečně velmi výrazným způsobem proměnil. Reformoval státní správu, zrušil bojarskou dumu, zavedl senát, zavedl kolegia. A protože nevěří ruským úředníkům, tak hned zase zavádí kontrolní úřady, tajnou policii, aby kontrolovali, špehovali a tak dále. To, co známe i potom z pozdější doby. Ale to, co považuji za vážnou událost, zásadní, je zřízení nejsvětějšího synodu v roce 1721. V roce 1700 zemřel poslední patriarcha a Petr už ten úřad nenechal obsadit. Byli jenom muži, kteří zastupovali ty patriarchy. A v roce 1721 byl úřad patriarchy zrušen a byl zřízen nejsvětější synod. Kolegiální orgán. Část úředníků, nebo část mužů, kteří tam zasedali, byli laici, vysocí státní úředníci. Část byly osoby stavu duchovního. Příznačné jest, že větší počet byl 7:6, větší počet byl těch světských. A v čele úřadu stál muž s titulem obrprokuror nejsvětějšího synodu posvátného. Ten název se proměňoval, obrprokuror zůstával a to byl vždycky laik. A tenhle stav trval až do okamžiku v Moskvě jedná církevní sněm, obnovují úřad patriarchy, Tichon se stává patriarchou a v Petrohradě zhruba ve stejné době bolševici pod vedením Vladimíra Lenina začínají šturmovat paláce a vyhánět cara, prostě provádějí svůj popravit cara, už ho nemuseli vyhánět, car už byl vyhnán, prostě provádí svou revoluci. To je zásadní událost. Petrovi se povedlo dosáhnout něčeho, oč marně usilovali byzantští císařové. Prostě podřídit církev státní moci. Drobný příklad uvedu. Ono to vypadalo tak, že povinností duchovních při zpovědi bylo, když by někdo se, dejme tomu Boček, by přišel ke zpovědi a vyspovídal by se, že chce spáchat atentát na cara. Tak ten kněz by měl za povinnost okamžitě spěchat na nejbližší, nejen k biskupovi podle kanonických pravidel, ale spěchat na nejbližší úřad a oznámit, že Boček chce zabít cara. A aby bylo jasné, že ten kněz se takto projeví, že poruší tedy spovědní tajemství, tak chodili provokatéři. Prostě Petr to měl promyšlené a z řady debat i s poměrně vysokými ruskými církevními představiteli jsem se dozvěděl, že to byl velmi zásadní a vážný krok, který mimo jiné způsobil to, že ruská církev nemá doposud silný sociální program. Že se sice všichni ohání tím, že Rusko pravoslaví Velikonoce a skříšení a něco všechno, praktikujících je uvádí se oficiálně asi 5% Rusů, ale prostě to pravoslaví je součástí života, jakýsi fenomén. Ale církev nemá silný sociální program, nefunguje tak, jak by fungovat měla. A dává se to dohromady právě s tím vytvořením nejsvětějšího synodu. A Petr, poté co porazil
švédského krále v té známé velké severní válce se nechal korunovat imperátorem. A ta relativně prostá Monomachova čepice je nahrazena těmito imperátorskými korunami. A jeden z pravoslavných biskupů, velmi vzdělaný muž, který kromě jiného byl jistou dobu biskupem v Budapešti, takže znalec prostě světa, říkal v té debatě, no víš, je to špatné, když je bohatý panovník a chudý lid. Jinými slovy, když si nechávali dělat takovéto imperátorské koruny. Alžběta Petrovna, to je ta, která pozvala do Moskvy syna své sestry Anny Petrovny, který byl korunován jako Petr III. Velmi úspěšná, velmi silná panovnice, partnerka naší rakouské carevny, promiňte, císařoviny, unesl jsem se, Marie Terezie. Za její vlády se zdálo, že se povede zlikvidovat pruského krále. Rusové byli skutečně v Berlíně. Pak ten krok, který udělal Petr III., se mu stal osudným, známý palácový převrat a na trůn se dostává jeho manželka Kateřina II. Ale dovolím si připomenout ještě jeden moment. Teprve v roce 1755 je v Moskvě založena univerzita. Velkou zásluhu na to měl učenec, kterého známe všichni, Michal Vasiljevič Lomonosov. Ale nebýt toho, že měl mocné příznivce, vlivné vysoké úředníky, se kterými se dobře znal a kteří byli v kontaktu s Alžbětou Petrovnou, tak by možná ta univerzita ani nevznikla. Lomonosov měl to štěstí, že patřil do skupiny učenců, kteří se vzdělávali v západní Evropě na německých univerzitách. Na rozdíl od jiných se neopíjel, neskončil ve vězení pro dlužníky nebo ve vězení pro opilství. On to skutečně využil k tomu, aby se vzdělal matematice, fyzice, chemii, ale vedle toho napsal třeba nesmírně zajímavé ruské dějiny, které dovedou do roku 1054 do smrti Jaroslava Moudrého, které jsou do dneška docela hodnotným zdrojem informací. Velmi zajímavý a velmi vlivný muž, u kterého se přejou kolegové historikové po celém světě, jestli to byl už osvícenec, nebo jestli to byl ještě spíš teda muž ovlivněný barokním myšlením, není to jednoznačně k rozlišení, ale není to podstatné. Prostě má obrovské zásluhy, ale kdyby neměl ty mocné příznivce, univerzita by nevznikla. A teď dáma, kterou známe všichni. Kateřina II. Dáma, u které se vedou spory, jestli byla ovlivněna, promiňte prosím, osvícenstvím nebo nebyla. Těžko říci. V mnoha směrech byla. Za její vlády začíná zdravotní péče. Ona byla první, kdo se nechal očkovat proti pravým neštovicím. Věděla, to bylo z krve, byla očkována sérem, které bylo připraveno z krve nějakého tam mužického synka, který ty neštovice prodělal, tak se mu odměnila tím, že mu dala svobodu a dala mu velké statky. Zdravotní péče za její vlády začíná, sociální, ale na druhé straně, pokud na ty poznámky aspoň trochu vidíte, tak ona velmi výrazným způsobem stížila postavení nevolníků. Koketovala s myšlenkou, ono to jinak vyjádřit nejde, zrušit nevolnictví. Jenomže pochopila jednu věc a věděla velmi dobře, že nevolnictví zrušit nemůže, prostě proto, že ruská ekonomika beze zbytku stála na nevolnické práci. Když Petr Veliký začal zakládat manufaktury, aby vyráběli zbraně, šili, vyráběli látky a šili mundury pro jeho vojáky, vyráběli střelný prach a tak dále, tak to řešil tím způsobem, že k zakládané manufaktuře připsal několik vesnic a povinností těch nevolníků, kteří ve vesnicích žili, bylo ne robotovat na panském, ale tu robotu odpracovávat právě v těch dílnách, v těch manufakturách. Čili to nebyli muži, kteří by byli nějakým způsobem vzdělaní, obeznámení s tou prací, tam se to v podstatě za pochodu učili. A na nevolnické práci stála ta ruská ekonomika dál, až do roku 1861, než car sebral odvahu Alexander a nevolnictví zrušil. Ale Kateřina věděla, že to udělat nemůže. Další fenomén, trojdělení republiky obou národů. Iniciátorem byl pruský král Fridrich II., Kateřina se do toho zapojila a teď zase, myslím si dovolit říct, koketovala s osvícenskými myšlenkami, ale
když jde o rozdělení republiky obou národů a získání území docela podstatných, tak prohlásí, že musí brát do ochrany pravoslavné křesťany, kteří žijí na území polsko-litevského soustátí. Ten princip tam zůstává pořád. Je úspěšná ve válce proti Turkům, které a proti krymským Tatarům ovládne z dnešního pohledu jižní Rusko, jižní Ukrajinu, ovládne Krym. Ivan bude mluvit o tom, jak plánovala či neplánovala tažení proti Konstantinopoli. A mužem, který si je vědom, na rozdíl od své matky, to je nesmírně zajímavý moment, Marie Terezie váhala, jestli se zapojit do toho dělení republiky obou národů v roce 1772 do toho prvního, a váhala z jednoho důvodu, který je neobyčejně zajímavý a který můžeme označit něco jako panovnickou solidaritu. Ona prohrála války, ztratila území. To bylo logické, to se dálo běžně. Ale tady se tři panovníci dohodli, že čtvrtého, který neprohrál válku, to znamená, že Stanislava Poniatowského, polského krále litevského velkokněte v jedné osobě, oberou o území. To jí vadilo. Ale ten, kdo věděl, že se do toho dělení prostě musí zapojit, byl její syn. Josef II., její spoluvládce. Protože mu bylo jasné, že končiny, které získalo Rakousko, to znamená Halič a Volyň, by se dostali do moskevského držení a oni by ty Moskovity měli za zády. Čili proto ví, že se do toho dělení zkrátka dobře zapojit musí. A proto ona to nebyla náhoda, když jela Kateřina II., poprvé se podívat na Krym, jak jsem si dovolil do té prezentace napsat, tak spolu s ní v kočáře seděl ten Josef II., protože věděl, že musí tu Moskovii sledovat a mít informovat o tom, co je vlastně jejím cílem. A potom Angličané, Nizozemci, další dávají Moskovitům naprosto jednoznačně najevo, že kdyby se chtěli vypravit třeba proti té Konstantinopoli, tak zasáhnou. Protože tam už by se ten ruský expanzionismus nebo ruský imperialismus, ruská imperiální politika začala křížit z jejich zájmy. Začali si prostě uvědomovat to, že ta Moskovia je skutečně už evropskou, možno říci přímo světovou velmocí a že je zapotřebí ji proto sledovat a dbát na to, aby si nedovolila víc, než by si dovolila. A pokud se týká toho vztahu k církvi, Kateřina byla hluboce věřící pravoslavnou křesťankou. Její paměti to dokazují naprosto jednoznačně. Ač vychovaná luteránka se skutečně stala, možno říci, až bigotní pravoslavnou křesťankou, ale i ona oceňovala to, ty kroky, které realizoval Petr Veliký a v podstatě sekularizaci církevního majetku, podřízení tedy církevního majetku státní kontrole, dokončila až ona. Ani Petr Veliký si tohle netroufnul, ale ona neváhala a prostě církev v podstatě zbavila majetku, podřídila prostě státní kontrole. Čili od okamžiku, kdy se za Ivana III. Moskovia začíná stávat součástí evropského dění, evropské politiky jako možný spojenec proti Turkům, tak se vlastně na konci toho středověku, ona to je taky na speciální debatu vlastně, kdy na Rusi končí středověk, je otázka, jestli vůbec kdy ten středověk skončil, ale to je jiná věc trošku, tak vlastně na konci toho, řekněme, úseku, o kterém jsem tady měl promluvit já, se ta situace zásadně proměňuje. Moskvu varují, aby se nepouštěla dál do války proti Turkům, protože oni ty Turky okamžitě vezmou do ochrany. To ukázali v 50. letech v době takzvané krymské války v letech 1853-56. Čili z Moskvy se stává imperiální mocnost, která naprosto neskrývá svoje ambice, prostě to svoje teritorium rozšiřovat a teď už nejde jenom o to, vezmeme si zpátky to, co nám patřilo. Teď už to je trošku jiný princip, vezmeme si všechno, co bychom si vzít chtěli. A tady si svůj výklad dovolím ukončit. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji za slovo. Musím se přiznat rovnou ke třem věcem. Ta první je, že vidíte tygra v kleci. To znamená člověka, který je zvyklý mluvit a přednášet celým tělem a teď musím sedět na lavici. To je jako za trest. To znamená, že avizuju předem, že moje energie je o 75% ubraná. Což mimochodem nás vede k té druhé věci.
Já jsem historik umění, mohl bych říct historik obrazu a přemýšlím vůbec nad tím, co zažíváme. My jsme tady a teď spolu se skupinou lidí, nás asi 35 v sále, a my zažíváme skutečné chemické setkání lidí a zároveň já musím hrát na kamery, které se dívají a vytvářet obraz. To napětí mezi realitou a obrazem, přátelé. To je věc, která je jedním z hýbačů našich aktuálních dějin a já přemýšlím, nakolik je to dobré pro naše dějiny. Že vlastně nevíme, jestli jsem tady a teď, nebo teď a tam. A to si myslím, že je věc, která by nás jakoby mohla zajímat i vzhledem k tomu, čemu budeme mluvit. Ta třetí otázka byla, proč dělám Rusko, že jo? To byla ta otázka, měli jsme se představit. Pavel říkal, že teda on se Rusku věnuje, protože to možná nikdo jiný neudělá. Já to mám pochopitelně z lásky. Ve všech směrech. Já jsem se rusky naučil, protože jsem chtěl číst Dostojevského v originálu. A to říkám Janě, Dostojevský v originálu. Ta druhá věc, která mě jakoby k ruštině vedla, byla krásná holka s modrýma očima. A ta třetí věc, objev Moskvy jako města, které kolem roku 2000 bylo neskutečně strhujícím místem, kde se dalo zažít to, co nešlo zažít nikdy na celém světě. To znamená, že pro mě studovat Rusko bylo asi v první řadě dobrodružství a radost, ale pak se to zkomplikovalo asi možná jako u Pavla. Já možná začnu. A začnu tímhle zobrazením, který má být mostem mezi tím, co říkal Pavel a tím, co jsem říkal já. Proč mostem? Protože tohle je medaile, která vzniká za vlády Kateřiny Veliké. Pavel o ní mluvil a říkal, žena, která z Ruska udělala finálně Evropskou říši a žena, která vedla k tomu, aby západní Evropa řekla pozor na to. Jste velká říše, ale nemáte neomezené hranice. Když se podíváte na tu medaili, tak na jedné straně je Kateřina samotná, je to u příležitosti narození jeho syna. Na druhé straně diskrétní znázornění třech žen a za nimi budova. Ta budova je chrám Boží moudrosti v Istanbulu. A na minaretech si všimnete, že jsou malinké křížky. To je Kateřinin sen. Dobít Istanbul. Dobít zpět Istanbul. Už ne jako žena, která chce dobít země, které měly patřit. Už ne jako carevna, která má ambice rozšiřovat svou říši. Ale jako žena, která se začíná hrát s myšlenkou, že by mohla být skutečným, právoplatným nástupcem pravoslavné říše. Té největší pravoslavné říše, tedy říše východní římské. A prosím vás, v téhle fázi za vlády Kateřiny se jedná opravdu o sen. Nějaký skupina dvořanů, kteří si řekli, a co kdybychom my vlastně se stali přímými nástupci východní římské říše. Pavel na začátku říkal, že když chtěli dobývat teritorie Rurikovců, tak říkal, to nám patřilo. A když si poslechnete dnešní retoriku všech říší států, kteří chtějí vstupovat do expanzivního vztahu, tak argument, to nám patřilo, se zdá být relevantním. Když řeknete, já jsem zástupce Byzance, tak máte nárok na celý svět od Balkánu až po Severní Afriku. Chápete, že snít já chci jednou sedět v Hagii Sofii, znamená snít o celém východním Středomoří. A to je sen Kateřiny Veliké. Nicméně, já o Kateřině mluvit nebudu a skočím někam úplně jinak. Začneme létem roku 2020, kdy je vysvěcen tento chrám, je to chrám vojenských ozbrojených sil Ruské federace. A na první pohled je to stavba, kterou nečekali v roce 2020, už pro její design. Víte, že už asi 100 let naše architektura, prosím o odpuštění všechny fanoušky moderní architektury, je trochu nudná. V tom smyslu, že Le Corbusierovi čtverečkovaté budovy jaksi dominují. A v našem světě, kdy tedy modernismus v architektuře stále hraje prim, se neočekává takováhle stavba se zlatýma kupulema. Pravda, ne úplně hezká kaky zelená barva, nicméně je to budova, která nějakým způsobem nezapadá do konceptu modernity. Možná intuitivně byste si všichni řekli, je to stará ruská stavba, nebo evokuje staré Rusko, možná někteří z vás by dokonce mohli myslet právě i na Byzanc. A kdybyste se podívali dovnitř, tak interiér stavby byl původně zdoben mozaikami a je pořád zdoben mozaikami, z nichž některé zmizely v procesu. Já vám ukazuju jednu z mozaik, která měla zmizet, protože tam byl znázorněn sám Vladimír Vladimirovič Putin. A vidíte také za mými zády Putina v doprovodu ministra obrany, nebo můžeme říkat i ministra války, a také v doprovodu patriarchy Kirila. Proč je tohle pro mě důležitá věc? Protože nám to ukazuje, že
dnes, v roce 2023, ale v roce 2020 také, to, co Pavel popsal, jako kdyby bylo znovu. Objednavatelem stavby je ruská armáda, tedy stát, ale tím opravdovým lídrem je Vladimír Vladimirovič. On se prochází jako chazjajn, bychom řekli v rusky. Prochází se katedrálou a patriarcha na něj čeká. Petr Veliký zrušil patriarchát, tady je patriarchát znovu obnovený. Pak si řekneme, kdy a kým je obnoven moskevský patriarchát. Ale vidíme opravdu vztah mezi chazjajnem, pánem Vladimírem Vladimirovičem a těmi pod ním. A ukazuje nám to, co se vlastně dnes v Rusku děje. Že stát ovládá církev a že církev mluví jazykem, mozaikou i architekturou, který nám evokuje něco z minulosti. Není to jakoby současnost, ale je to vědomé vracení se zpátky. No a to vědomé vracení zpátky můžeme třeba popsat takto. Ty dvě stavby, které vidíte za mými zády, ta uprostřed je chrám Krista Spasitele. Originální stavba, která vzniká na oslavu vítězství proti Napoleonovi, dostaneme se k ní. Ta druhá je stavba, která začíná v 80. letech na místě, kde byl zavražděn Alexander II., teroristi z Národné volje, a která je dostavena až v roce 1907. Je to chrám na rozlité krvi, spasitelův chrám. Vidíte, že obě tyhle stavby z 19. století jsou více méně jasnou inspirací pro tuto stavbu z roku 2020. No a to nám říká minimálně dvě věci. Za prvé, že Vladimír Vladimirovič a jeho mocenský aparát chce skrze architekturu přímo navazovat na dědictví Romanovců. Ale ne na ledajaké. Na církevní architekturu 19. století, která má sama o sobě layout, vizuál, dneska bychom řekli možná vizuální styl, který připomíná ještě dávnější dějiny. Dějiny středověkého byzantského světa. No a tímhle směrem se bude ubírat moje přednáška. Moje přednáška bude zamyšlení nad tím, proč. Proč v roce 2020 je dobré se vrátit k roku 1880 nebo 70 nebo 60 a jaké etapy pojí zdánlivou minulost 19. století se zdánlivou přítomností. Říkám údajně zdánlivé, protože naše vnímání reality je tak naprosto posunuté od toho, co realita je samotná, že skoro všechno je zdánlivé. Moje přednáška bude mít tři takové klíčové body. Podíváme se nejdřív na to, jak se ruský imperialismus začíná tvořit institucionálně v 19. století. Pavel mluvil o tom, že se Rusko chová jako říše, že má evropské ambice, ale 19. století vytváří, abych řekl, intelektuální mocenský aparát, který vysvětluje to, co je impérium. Pak přeskočíme do doby, kterou bychom možná čekali málo. Do doby, kdy Stalin, Josif Vasilievič Stalin, zásadně mění vnímání minulosti, přítomnosti a determinuje naší budoucnost. A vztah mezi církví, státem a imperialismem se tam jaksi propojí možná nečekaným způsobem. No a nakonec se podíváme na posledních 30 let dějin. 30 letí, které končí dnes a začíná pádem Sovětského svazu. Období, které je nám tak blízko, až to bolí, a zároveň si myslím, že zvlášť v českém prostředí je nám tak vzdáleno, že ani nevíme jak. Protože za posledních 30 let náš pohled na Rusko se dostal do úrovně stereotypů a předsudků, které podle mého překračují i předsudky, kteří měli v době Ivana IV. Nebo v 19. století. To znamená, že si myslím, že i ta poslední část je pro nás důležitá, protože máme pocit, že víme, a je otázka, co všechno víme. Tak pojďme na ten začátek. A já si dovolím takovou věc, která je retoricky nečestná, ale myslím si, že má docela smysl. Říká se tou Netflixizace, prosím, přednášky. Víte, kvůli Netflix. Na začátku seriálu vám řeknou něco a pak to nedořeknou. A celou dobu vás nechají si jako kroutit, jak to dopadne, abyste dávali pozor. Tak přesně tohle předvedu. Je rok 1924 a jsme ve Varšavě. Hlavní město katolického, hluboce věřícího Polska. A to, co vidíte na obrázku za mnou, je stavba. Tu stavbu někdo bourá. Tuto vojáci. A normální pracující lid, dělníci. A je to kostel. Bourat kostel v Polsku? To je divná věc. Ještě divnější je, že tenhle kostel není ani 20 let star. A přesto
je bez emocí, ale dost rychlým tempem bourán. Takže za 2 roky už nezbude doslova kámen na kameni. Samozřejmě otázka, jak je to možné. Jak je možné, aby v Polsku bourali kostel? No a abychom to pochopili, tak se musíme vrátit zpět. Musíme se vrátit do období počátku 19. století. Do doby, kdy jedna z nejvýznamnějších postav evropských dějin té doby, císař Napoleon Bonaparte, se ve svých skutečně císařských choutkách snaží dobít Rusko. Ten příběh všichni známe. Alespoň ti, kteří čtou Dostojevského a Tolstoje a tím pádem vědí, kam až může ve vojně a mír dojít francouzská hamižnost až do Moskvy. V Moskvě, která vyhoří, nevíme úplně, jak se to s tím ohněm stalo, nicméně vyhoří, se francouzská armáda zastavuje a pak bude poražena skoro na hlavu, ale za strašného utrpení se vrátí směrem na západ. Mimochodem, někteří z těch vojáků utíkají přes střední Evropu a zůstanou v České republice. Proto máme sem tam Bernardy a takové podobné příjmení někde na Moravě, část je Osterlitz, Slavkov a část je právě útek z Ruska. Pro ruskou identitu je Napoleonovo tažení úplným šokem. Pavel říkal předtím krásně to rozdělení mezi bohatým kosudarem, carem a chudým lidem. My bychom mohli říct, že Rusko je obrovsky rozdělená říše, nejenom vzhledem k carovi, ale také vzhledem vlastně k aristokracii a k běžnému lidu. Tamto rozdělení je úplně neskutečné. Aristokracie je tak vzdálená realitě, že mluví jazykem, který není žádným slovanským dialektem. Od 18. století jsou guvernantky v aristokratických rodinách běžně buď francouzsky, Institut Français de Prague, a nebo švýcarky, na což jsem jako Švýcar hrdý, pochopitelně, aby všichni mluvili dokonalou francouzštinu. A vede to tak daleko, že když Tolstoj popisuje ve Vojně a mír na polanskou okupaci, tak napoleonští vojáci mají problém s tím poznat, kdo je Rus, protože ruský aristokrat mluví francouzsky bez přízvuku. To znamená, že aristokracie a lid jsou od sebe odděleni. A v návaznosti na ty petrovské reformy se dá říct, že vztah mezi elitami a západní kulturu je tak úzký, že jako kdyby aristokracie skoro chtěla být součástí Evropy. No a teď najednou přicházíte Napoleona. Představte si to obrovské zklamání. Alexandr I., car, který Napoleona porazí a dojde do Paříže mimochodem, je postava možná také osvícená. Je to postava, která miluje Francii, zajímají progresivní názory a najednou Západ, který tak miloval, jakoby zradil. No a tohleto trauma, a prosím vás, to není malá věc, že váš spojenec, ten, komu důvěřujete, vyplení vaši zemi a zapálí jedno z vašich hlavních měst, to je trauma jako blázen, které povede k veliké otázce, kam ruská říše patří. Kdo jsme my dnes tady a teď? To přemýšlení nebude intuitivně okamžité. A v prvním momentu, po porážce Napoleona, je ještě krásně vidět, do jaké míry se ta ruská oficiální rétorika snaží vymezit vůči Francii, ale zůstává hluboce zakořeněna ve Francii. To vám jako historik umění můžu třeba říct na příkladě stavby, která je plánována Wittbergem a která má oslavovat vítězství nad Napoleonem. To je ta stavba, která je tamhle, to znamená po mé pravici. Má to být chrám oslavující vítězství nad Napoleonem a když se podíváte obecně na architektonické rysy, tak bychom mohli použít nepříjemnou a přece známou floskuli o neoklasicismu. To znamená kupole, fronton, taková římská nebo romanizující stavba, která jakoby z oka vypadla francouzskému pařížskému panteonu. Tedy chceme oslavit vítězství na Francouzi a děláme to jazykem Francouzů samotných. Jenomže ledy se hnou a o pár let později, v roce 1839, vzniká projekt nový. Už vládne nový car, velmi problematická postava. Mikuláš I. nepatří k oblíbencům historiků asi právem. Mluvili jsme o tajné policii, Mikuláš je ten, který myslel třetí sektor, který je fakt pradědeček KGB, jako není to úplně příjemná postava. Začíná to neúplně dobře pro něho, nicméně jeho ideologové si uvědomují, že jestliže Rusko chce
existovat nově a jinak, potřebuje proto svůj jednotný vizuální styl, který se může stát do jisté míry i nástrojem pro přesvědčování světa o tom, že my jsme ti, kteří mají právo být říší. No a z tohoto koktejlu přemýšlení se rodí plán, který se zrealizuje. Chrám Krista Spasitele 2, postaven v centru Moskvy, který má layout, který vidíte. To znamená kupolovitá stavba, jedna hlavní a čtyři postranní kupole, bílý mramor, pozlacená střecha, řekli bychom středověká ruská klasika, alespoň tak to na první pohled. Nicméně, ta stavba vzniká v přesvědčení, nebo minimálně v diskurzu, že se jedná o kopii chrámu boží moudrosti v Istanbulu. No, co si budeme povídat, úplná kopie to není. Chrám boží moudrosti vypadá podstatně jinak. Hagia Sofia, taky to byli jiní architekti, ale to se nebudeme do tohohle zabíhat. Nicméně, tahle vizuální diskontinuita podle mého není vůbec náhodná. Není důležité, jak to vypadá, ale důležité, jak to o tom říkáme. My říkáme, že v centru, v srdci Moskvy, v srdci říše stojí nový chrám boží moudrosti a tím pádem implicitně říkáme, my, ruští carové a ruské elity, chceme převzít žezlo po byzantské říši. Jinak velmi konkrétně ta inspirace přichází spíše z renesančního období a z moskevských staveb Kremlu. Ale i to je zajímavý prvek, protože je evidentní, že Alexander Ton na objednávku Mikuláše I. staví retrostylem. Jestliže Alexander I. měl používat ten nejmodernější francouzský jazyk, tak tady se operuje s retrostylem, který mimochodem pro Evropu v té době není vůbec netypický. Neogotická architektura, neorománská architektura. Jsme v evropském trendu, ale každá ta národní identita se vrací k nějaké své minulosti a to se děje tedy i v Rusku. Byzanc a středověké Rusko. Je třeba dodat ještě jednu věc a to podle mě je opravdu zajímavé. Mikuláš má kolem sebe postavy, jako třeba Sergej Uvarov, ideologové, kteří se snaží dát věcem řád. Uvarov říká tři klíčová slova. Autokracie, pravoslaví a národ, nebo nacionálnost. To je to, na čem má teď stát ruská říše. Uvarov se tváří, jakože tak vždycky bylo, pochopitelně. Ale Uvarov je i spojen opravdu se zrozením jednotného vizuálního stylu. A totiž momentu, kdy se ze skic a témat Konstantina Tona stane povinná náboženská architektura pro celé Rusko. Rozumíte mi? Jako kdyby český stát řekl, že teďka musíme všichni stavit v Plečníkově stylu. Nebo v jakémkoliv jiném. Rozhodne se, že bude jeden oficiální styl pro Rusko a ten oficiální styl má explicitně odkazovat k minulosti a to k té byzantské. No a tahle ta vlastně otázka vůbec není překvapivá. My jsme říkali o snu Kateřiny II. O snu dobít Konstantinopole, ale ten sen se v 50. a 70. letech 19. století začíná blížit realitě. Mně se hrozně líbí tato karikatura, která v něčem je nadčasová, přátelé. Nebudu to spojovat s dneškem, ale možná by to šlo. Vidíte ruského vojáka, který bojuje s Turkem, ale vidíte, že za Turkem je skrytý německý císař, který ho tlačí do boje. Víte co, bojujeme do posledního Turka s ruskou říší. Jde o to, že v roce, no, v těch letech 50. ten první střet, první polovina 50. let, s Tureckem pro Rusko nedopadá dobře. Protože celý Západ se postaví za Turecko, jak to Pavel krásně říkal, aby nedali Rusku zvítězit. Jenomže v té druhé etapě, ve válce v 70. letech, už je úplně explicitní, že to Západ asi nezvládne a Rusové se dostávají na dohled od Konstantinopole. Tedy ani ne 100 let po těch různých snech konce 18. století, jen je Rusko krok od toho, aby zrealizoval svůj sen, aby dobil Konstantinopol. A zase Angličané a Francouzi řeknou ne, tam už nesmíte. Ale ta blízkost je vlastně neuvěřitelná. Tedy Rusko je skrze své války s Tureckem na krok od dobytí Istanbulu. Rusko se začíná pasovat do ochránce pravoslavných celého světa a tedy do jako samo sebe prezentuje jako přímého dědice Byzance. No a teď ta zajímavá část pro mě. Představte si, že zatímco se tohle odehrává, tak se odehrává ještě úplně jiná hra. Ta hře se dokonce říká Velká hra, The Great Game, kdy Imperium
anglosaské Velké Británie a ruské impérium se štengrují po celé 19. století a postupně si tak rozdělují Asii. V rámci téhle velké hry Rusko dobije celý Kavkaz a bude se rozrůstat směrem dál na východ. Nebudeme vstupovat do brutality téhle velké hry, protože to, co Rusové udělali v Buhaře a to, co udělali Angličani v Kábulu, přátelé, to si za rámeček nikdo nedá. Nicméně v rámci téhleté hry se rodí i vizuální strategie, jak označkovávat dobytá území. A krásným příkladem je při definitivním dobytí Kavkazu stavba, která má zdobit Tbilisi, hlavní město jihokavkazského místodržitelství, a která zároveň má ukazovat, jak se Rusko v tuhle fázi vnímá. Ta stavba se nachází zase po mé pravici a je to katedrála Alexandra Nevského. A teď jakoby pár důležitých prvků. Ten první. Když se podíváte přímo za mě, tak vidíte, jak vypadá konstantinopolská architektura v 10. a 11. století. To je to obrázek uprostřed. A nepotřebujete dlouhých popisů, abyste viděli, že v Tbilisi se staví ve skutečně neobyzantském stylu. Je to způsob, kterým je vizuálně všem jasné, že jsme součástí něčeho, co kdysi patřilo Byzantské říši. Ono to úplně není pravda, ale to je vlastně jedno. Ta druhá věc je název toho chrámu. Alexandr Nevský. Ruský národní světec. Ten, který porazil německé rytíře, když snažili dobít Moskovii. A tedy vlastně identitní muž pro ruské dějiny. Prosím vás, co to znamená? Znamená to, že my používáme architekturu a používáme světce, abychom markovali teritorium. Abychom ukazovali, kam až sahá ruská moc. Ale znovu se odkazujeme na dějiny, na historii, na byzantskou minulost, abychom vlastně ukázali, že to, co děláme, není nic nového. Tbilisi nebo Kavkaz vždy byly součástí nějaké říše, já bych dodal dokonce provincií říše, a tady najednou ta provincie musí zůstat provincií. Architektura teda potvrzuje podřazenou roli Kavkazu. A ta druhá stavba, tady máme detail, je také zajímavá. Protože se jedná o stavbu, která se nenachází na území ruské říše. Ale je to katedrála Alexandra Nevského, která je postavena v Sofii v Bulharsku. No a prosím vás, tomuhle se říká satelit. To znamená, že ruská říše skrze neobyzantskou architekturu a zasvěcování Alexandru Nevskému se snaží kolíkovat své teritorium i za hranice říše samotné. A máme zde tedy vizuální reprezentaci, která ukazuje, kam až sahá moc ruského impéria. To, co mě na tohle fascinuje, je, že vy byste mohli říct, historik umění, interpretuje, on si to myslí, jenomže já mám další argumenty. Například to, že historici umění, kteří teda v té době jsou na tom jinak než my dneska, to říkám všem, to znamená respektovaní, bohatí, uznávaní. Děkuju. Oni se mi smáli tady v sále. Doufám, že za obrazovka se nikdo směje. Píší dějiny tak, aby to přesně se dělo s tím, co jsem právě ukázal. Nikodým Pavlovič Kondakov, to je on, to je jeden z takových jako kamarádů mého života. Já se s ním znám už asi 20 let, takže nemám ho moc rád, ale znám ho docela dobře. Píše vědecké texty, které empiricky dokazují, že Kavkaz byl vždy provincií Byzance. A často jeho výzkum dokazuje přesně to, co se hodí ruskému gosudarovi, carovi. To znamená, že věda, stejně jako vizuální kultura, architektura, slouží k prosazování ruských imperiálních zájmů. První rozuzlení, přátelé. Chrám Alexandra Nevského v Tbilisi je v neobyzantském stylu. To, co vidíte hned vedle, je chrám Alexandra Nevského ve Varšavě. Polská situace je zajímavá. Pavel nám mluvil o tom, jak se Polsko dostalo do říše, jak si Polsko rozdělili. To, co musím říct já, je, že Polsko se opakovaně bouří proti ruské nadvládě. Ve 30. a v 60. letech a v 70. také. A ta povstání dopadají všechna špatně. Z pohledu Polska, pochopitelně. Mimochodem je zajímavé, že
u toho posledního si ruská říše uvědomuje, co je to nacionalismus. Uvarov sice říká autokracie, ortodoxie, nacionálnost, ale neví, co tím má myslet. On to vnímá jako ten středověký národ ve smyslu gens, to znamená ne biologické, jazykové oddělení. Ale právě ta polská krize vede Rusko k tomu, aby si uvědomilo, jak obrovsky nebezpečné je národní cítění pro impérium. Mimochodem, já nevím, co je dřív, jestli vejce nebo slepice, ale je jasné, že nacionalismus a imperialismus se nemají rádi. A také je bohužel jasné, že jeden stimuluje to druhé. Tedy po tom povstání z roku 1863 je Polsko doslova zamáčknuto do země. A to, co se odehrává v rámci té násilné rusifikace, je i stavba chrámu Alexandra Nevského. Jeho cílem je postavit nejvyšší budovu v Polsku, nejvyšší budovu ve Varšavě, aby bylo všem jasné, kdo je tady pánem. Styl, který tady je volen, není neobyzantský, ale neoruský. Proč? No, aby bylo všem jasno, že tady jsme součástí Ruska, žádná Byzanc. No a teď chápete, proč hned po roce 1918 se v Polsku začíná polemizovat, co s tou stavbou udělat. Zda by nebylo dobré ji rozbourat a zničit. A proč ta stavba bude rozbourána? Protože byla ohavným symbolem prohry a jednoznačným znamením snahy rusifikovat a tedy vymazat polskou kulturu. Prosím vás, tedy kořeny ruského imperialismu 19. století stojí na hledání vlastní identity, stojí na hledání ideální, nikdy neexistující minulosti a stojí na snaze minulostí obhajovat současnost. Byzanc a středověké Rusko se v tom stávají klíče k chápání toho, kdo jsme my, Rusové, a k tomu, jak se můžeme chovat těm ostatním. Kdokoliv, kdykoliv mohl být součástí Byzantské říše, je potenciálně naším poddaným. A minulost se stává garantem současnosti a budoucnosti. Mohli bychom říct, že rokem 1917 to všechno končí. Jenom připomínám, že Mikuláš II. Měl slíbenou Konstantinopol po porážce osmanského Turecka. Jenomže Vladimír Ilíč, a nejenom on, únoroví, jaksi pánové tomuhle zabránili. A mohli bychom říct, že bolševické Rusko do jisté míry se úplně vzdává imperialistického étosu svého předchůdce. Dokonce Josip Vasilijevič Stalin oficiálně a tvrdě kritizuje ruský imperialismus. A společně s Leninem v rámci takzvané korenizace ve 20. letech se snaží prosadit derusifikaci bývalých ruských zemí a tedy už svobodných sovětských republik. Lenin je do jisté míry jednou z klíčových osobností v tvorbě ukrajinské identity. Lenin chce, aby se na Ukrajině psalo ukrajinsky, mluvilo ukrajinsky a dokonce na jeho příkaz se hlavní alej u nádraží v Kyjevě přejmenovává na alej Tarase Ševčenka. Mimochodem, Lenin nevyvolává jenom spokojenost, protože kyjevští dělníci, kteří mluví rusky, řekli, proč bychom měli mluvit ukrajinsky, my přece mluvíme rusky. Ale je evidentní, že tam zní, nebo je vidět nějaká silná diskontinuita. A tu diskontinuitu může vidět na dalším příběhu. Tím příběhem je to, co se stalo v Moskvě jednou takhle z rána v roku 1932. Bylo to hodně brzo ráno. Výbuch. V Moskvě ve 30. letech se neptáte, co se děje. Ale když se jaksi rozjednilo, tak bylo vidět, že chrám Krista Spasitele, který vznikl jako místo oslavy vítězství nad Napoleonem, už není. Byly jenom trosky. A i v tomhle smyslu bychom mohli vidět velikou diskontinuitu, protože ta harmonie mezi církví a státem, která vládla po celé 19. století, přerušena. Patriarcha je víceméně zavražděn a pravoslavná církev postavena skoro mimo zákon. Vyhodíme do vzduchu ikonu 19. století a jako by se něco ukončilo. Mimochodem, i soudobá sovětská architektura po té první konstruktivistické fázi hledá nový jazyk a nachází ho v soutěžení s druhým zajímavým státním útvarem, kterému se říká Třetí říše. Prosím vás, tohle jsou dva záběry proti sobě stojících pavilonů na francouzské pařížské mezinárodní výstavě. A mimochodem uprostřed byla Eiffelova věž. To je docela jako krásná kompozice. Asi nemusím říkat, co je sovětské, co je nacistické, ale všimnete si, že když si odmyslíme ty dvě sochy nahoře, tak vlastně obě ty říše používají podobný vizuální styl, aby ukázali, kdože jsou oni.
A mimochodem, na místě chrámu Krista Spasitele v Moskvě mají Sověti ambici postavit nejvyšší budovu světa. A tady musím říct, že už se jedná, jestli mi to diváci promenou, o přeměřování pindíku ještě s někým jiným, tedy se Spojenými státy americkými. Protože to, co má vzniknout v Moskvě, má být vyšší než všechny mrakodrapy ve Spojených státech. A proto to také nikdy nevznikne, protože země je moc měkká a takovou stavbu není schopná udržet. To znamená, že se opakovaně pokouší o to vystavit palác Čech Sovětů. Na jehož vrcholu má stát gigantická socha Vladimíra Iljiče a uvnitř té sochy má být v jeho hlavě lebce kancelář Josipa Vasilinoviče, která má neustále být rozsvícená, aby skrze oči Lenina bylo vidět, že Stalin myslí na svůj lid. Stavba se nepovede, ale pro nás dvě zajímavé věci. Víte co? Rozbili jsme chrám Krista Spasitele, a náhodou přesně na tom samém místě chce postavit palác Sovětů. Diskontinuita nebo kontinuita? Vizuální styl? Taková divná, neoklasicizující budova, která má ukazovat, jaký řád a pořádek vládne v tom novém stalinském Rusku. Stalin totiž od 20. let, od konce 20. let do 29. pomalu upouští od té leninovské politiky mnoha národů a začíná impérium tvrdě rusifikovat. Já si nemyslím, že to nacionalismus. Víte, nařknout Josipa Vasilinoviče Džugašvíli z toho, že ruský nacionalista, je problematické vzhledem tomu, že jeho přízvuk gruzínský je naprosto jednoznačně rozeznatelný na celém světě. To znamená, že on opravdu nebyl nacionalista, ale vnímal ruštinu jako geniální nástroj k vytvoření nového sovětského člověka. Rusky se mluví, když jste vzdělaní, ateističtí, metropolitní. A proto ruské elity mají mluvit rusky, tedy, pardon, sovětské. Dokonce i s Berijou, mingrelským rodákem, Stalin často mluvívá rusky, aby ukázal, že on už není tím zaostalým Gruzínem. Tedy Stalin se vzdává politiky mezinárodní a míří k rusifikaci. Ale dělá to podle mě pragmaticky, jako Josef II., který řekl, němčina bude jazyk celého Rakousko-Uherska. Jenomže pak si všímá jiné věci. Stalin si všímá, že tam na západě roste ta třetí říše, že jo? A že on to ten Adolf dělá jinak. Že jde přes národní stát, přes nacionalismus, přes xenofobní nacionalismus, aby vytvořil novou říši. A to evidentně Stalina fascinuje. Jenom připomínám, že Stalin se opravdu národní otázce věnoval velmi intenzivně a napsal i lingvistické spisy, které vůbec nejsou nezajímavé. Tedy na konci 30. let je Stalin, jak by řekli jste, fascinaci z Hitlera. A není vůbec náhodou, že Sergej Eisenstein, jeden z nejlepších režisérů v dějinách, je povolán, aby vytvořil film. Ten film se věnuje, víte komu? Alexandru Nevskému. Tomu hrdinovi 19. století, který ve skutečnosti není 19. století, ale je to středověký hrdina. A mimochodem, ten film udělá z Alexandra Nevského pop ikonu, mediální ikonu ruské svatosti národa. Jenomže pak se podepíše pakt Ribbentrop-Molotov a Alexandr Nevský doslova puštěn k ledu. To znamená, že se nedostane do kin. A nebude vypuštěn ven až do roku 1941. V době, kdy Sovětský svaz je napaden nacistickým Německem, se film dostává ven a najednou ruská národní ikona se stává hnacím motorem pro to, aby Josip Vasilijevič Stalin zahájil protiofenzivu, která ho dovede do Berlína. Je úplně legendární moment, který si pamatuje kdokoliv trochu zná ruské dějiny. V roce 1941, na podzim, se v celém Sovětském svazu ozývá Stalinův hlas, kterého všichni znají. Grossman, Vasilij Grossman, v životě a osudu říká ten hlas. Jo, jeden hlas, který všichni znají. A ten hlas zpravidla začíná slovy soudruzi, soudružky. A teď najednou říká bratři a sestry. Připomínám, že Josip Vasilinovič chodil do malého semináře, takže má dobré teologické vzdělání. Bratři a sestry. A ten následující krok je vyjmenovávání všech hrdinů ruských dějin. Od Alexandra Nevského přes Dmitryho Donského a Kutuzova až po současnost. Stalin říká, my zvítězíme, protože jsme vždycky zvítězili. Ty západní šmejdi jako Napoleon dostanou na frak. Stalin začíná používat rétoriku, která se také obrací zpátky k hrdiným, středověkým a
jiným kořenům, včetně 19. století. No a najednou za téhle mely v roce 43, a to teda je věc, která bych nechtěl bych jí zažít. Představte si, že jste elita ruského kléru, ne? A takhle kolem 11. v noci někdo tluče vaše vrata. To v Moskvě od 37. roku není dobré znamení. A ještě horší, když se podíváte ven a uvidíte černý vůz, černý voran. Černý voran, ty přijechal moju malinkou žízní, se zpívá. Černý havran přejíždí přes můj malý život. To znamená jenom jedno. KGB, to znamená Lubjanka, poprava nebo 10 let. Takže pánové duchovní jsou vystrašení, nasednou do auta a to je veze do Kremlu. A tam se potkávají tváří tvář s Josipem Vasilinovičem, který v jejich obrovském překvapení jim říká, přátelé, vše se mění, zvolte si patriarchu, církev bude svobodná. Dost šokující situace, která mimochodem je dost překvapivá. Do relativně nedávna si badatelé mysleli, že to je proto, že Stalinovi američtí, angličtí duchu, jakoby dárci, kteří podporovali tu sovětskou válku, řekli ty, musíš být hodně na církev, nebo že dokonce by Stalin možná mohl být vděčný pravoslavné církvi, která se jednoznačně postavila na stranu Sovětského svazu proti nacistickému Německu, byť nacisti na Ukrajině otevírali kostely a rozdávali ikony, které se mimochodem tiskly v Praze. Jenomže Adrián Rokuči před pár lety dokázal podle mě velmi přesvědčivě, že Stalin si uvědomil něco úplně jiného. On si uvědomil, že válku vyhraje. A tušil, že bude Jalta. Tušil, že svět, v kterém existuje, se změní a že Rusko, respektive Sovětský svaz, pardon, ne Rusko, Sovětský svaz poroste. A poroste významně. A že pravoslaví se může stát skvělým nástrojem pro to, aby lépe ovládl Rumunsko, Bulharsko, Srbsko a všechny ostatní pravoslavné státy. Bohužel mu dějiny dali za pravdu. To znamená, že znovu vytáhnout z klobouku pravoslavnou církev je pro Stalina způsob, jak se připravit na další imperiální etapu. No a asi vás nepřekvapí, že v těch samých letech se znovu začíná psát o Byzanci. Viktor Lazarev vydává ve 40. letech svůj legendární historii byzantského živopisy, tedy dějiny i za byzantské malby, minulost a současnost, pravoslavný klér a byzantská říše se znovu stávají aktuální v rámci nových imperiálních ambicí. Jenom dodám, že takovou krásnou třešničku na dortu tohle všeho je stavba jedné moskevské stanice. Tohle jsou mozaiky, zlaté mozaiky v neobyzantském stylu, které ilustrují ten známý Stalinův proslov. Začínají skutečně Alexandrem Nevským a přes Dimitry Donského vedou až k zdvižení praporu v Berlíně. Celé sovětské dějiny, nebo ruské sovětské dějiny, staví jediným příběhem, který je vyprávěn neobyzantským jazykem. Je pravdou, že když se impérium bude rozrůstat, tak využije ještě jednu strategii, která byla typická pro carské Rusko. Tentokrát si nebudou stavět chrámy Alexandra Nevského, ale po moskevském vzoru sedmi sester, těch sedmi velkých drakodrapů, se napříč střední východní Evropou a Čínou začnou stavět tyhle ty krásné věže. Jednu z nich poznáváte, tuším docela dobře, jedná se o hotel International Praha 6, bývalé náměstí družby. Mimochodem, já jsem se narodil přímo naproti Internacionálu, takže mám velký vztah k té budově. Stejně jako v 19. století si Sovětský svaz vykolíkovává svůj prostor architekturou. Ta architektura je jiná, stalinská, ale ten mechanismus myšlení zůstává. Prosím vás, co je pro mě úplně klíčové, je uvědomit si aspoň tři věci. Ta první, evidentně, velká sovětská diskontinuita se za války stane mnohem větší kontinuitu, než bychom čekali. Ta druhá, Stalin je člověk, který velmi pragmaticky umí využívat minulost, aby stavěl novou budoucnost a rozhodně má extrémní imperialistické choutky. Ta třetí věc, ale to si myslím, je také dobré připomenout. Velkým impulzem k ruskému imperialismu 19. století je napoleonská agrese. Velkým impulzem k stalinskému imperialismu je nacistická agrese. A to pro nás, přátelé, znamená dvakrát útok ze západu. Pavel připomněl ty jiné podobné střety. Ale je opravdu dobré si uvědomit, a myslím, že je to čestné si uvědomit, že v sovětské a ruské forme mentis je útok ze západu skutečně skutečným problémem, s kterým je třeba pracovat. A jenom připomínám,
že druhá světová válka stála Sovětský svaz 27 milionů životů. 27 milionů životů, což v té době je víc než desetina populace. Samozřejmě část těch životů jdou přímo za Stalinem a z jeho NKDV. Za to, jak motivovali armádu, aby bojovala tím, že jim stříleli dozad. Ale hromadné hroby na Ukrajině. Neskutečná brutalita SS. Ne úplně gentlemanské chování Wehrmachtu. To všechno je reální impulz. A mimochodem je to impulz, který je vepsaný do DNA ruské společnosti. A jak víme díky našim kolegům z CEJTECu, nejenom společnosti. Velká traumata se podle všeho dají dohledat v genech jednotlivců po tři generace. Můj dědeček byl v Sachsenhausenu od roku 39 do roku 43. A tím pádem v mých genech je strach z oznatých drátů spojen se zkušeností mého dědy. A je to něco, co naši vědci jsou schopni dnes dokázat. Tedy minulost, která je používána k práci se současností, stejně jako na 13. století, Stalin volí novou strategii, která je vlastně docela stará a impérium se rozrůstá v návaznosti na další agresi ze západu. Prosím vás, Sovětská říše, jak dobře víme, končí v roce 1991. Někteří si pamatují, jak to přesně bylo. Nejdřív padne, pak nepadne. Gorbačov už od roku 85 zkoušel významně přestavět sovětské impérium díky perestrojce glasnosti. Gorbačovým cílem údajně bylo do 15 let ze Sovětského svazu dělat Švédsko. To znamená sociálně demokratickou zemi. Ale nepovedlo se mu to, protože někteří byli zásadně proti. Jedním z nich byl Boris Jelcin. A teď si podívá tu poslední etapu a víte, u čeho začneme? U stavby chrámu Krista Spasitele. Protože víceméně ještě před pádem Sovětského svazu už vzniká iniciativa ze zdola. Pojďme na místě chrámu Krista Spasitele, kde mimochodem v 50. letech byl největší vyhřívaný bazén na světě, postavit malou kapli, která bude připomínat, že tady kdysi ten chrám stál. Ale po tom převratu z roku 91 najednou vzniká tahle ta neuvěřitelně jakoby luxusní budova. Ta budova sama o sobě má vypadat jako identická kopie, té původní, a ve skutečnosti se z ní stane takový jako první klín do jistého optimismu, který panuloval po roce 91. Protože ta budova bude placená z velmi obskurních zdrojů, řekl bych dokonce jednoznačně problematických. Prodej cigaret, možná přímo mafie, jako fakt špatný. A navíc vzniká opulentní, extrémně ukazující bohatství toho nového Ruska a nového patriarchátu v době, kdy je v Rusku absolutně strašně. Tohle jsou dvě fotografie Dany Kindrové, které ukazují trošku, jak vypadala Moskva v 90. letech. Já bych prosím vás chtěl připomenout pár věcí, které jsou důležité a o nich se nemluvíte tak často. Když padá Sovětský svaz, tak se Jelcinova administrativa rozhodují cestou takzvaných ekonomických reform. Ty reformy jsou vnímány tak, že ekonomická liberalizace, to znamená v podstatě dekonstrukce socialistického státu, jsou záruku demokracie. A my, kteří víme, že třeba jsou státy jako Švédsko nebo Finsko, které jsou zároveň velmi sociálně a demokratické, víme, že není úplně nutné, aby, řekněme, kapitalismus amerického charakteru byl také zároveň jedinou záruku demokracie. Nicméně tak se to v Rusku v 91. roce prezentuje. Ta věc je ještě o to komplikovanější, že lidi, kteří se dostávají do nejužšího Jelcinova okolí, jsou všichni formováni na chicagské škole ekonomické a jejich vize světa je vize, kde je úplně nejlepší, kdyby stát vůbec nebyl a kde by trh všechno ovládal. A teď prosím vás, nehledě na můj osobní názor na tuhletu věc, je evidentní, že tohle je jasný politický názor, ale v 91. roce je prezentován jako objektivní, že to je ta čistá ekonomická pravda. Například náš bývalý pan prezident Klaus tomu věří jako pravdě taky. A zrovna u toho Klause taky vidíme, že tam je nějaký politický podtext, že jo. No a pak je tam jakoby ta třetí úroveň, že to, co se vlastně Rusku má stát a stane, tedy obrovská dekonstrukce toho socialistického státu, má být doprovázena velkou finanční injekcí ze strany Západu,
A Bushova administrativa se rozhodne tu injekci neposkytnout. No, a teď si představte, co se děje. V roce 1989 žije v celém Sovětském impériu asi milion lidí, kteří vydělávají, no, mají méně než 4 dolary na den. Tedy hranice chudoby. V roce 1994 je jich 72 milionů. To znamená polovina populace Ruské federace. Z těch 72 milionů 30 nemá více méně na život. To znamená, že během 3 let se životní úroveň tak propadla, že polovina populace nemá na základní potřeby. Zkrachovalo 70 tisíc továren, které byly vytunelovány. A ty mladší si to nepamatují, ale starší ročníky přesně vidí, co vytunelovat. To znamená, že jakoby koupím firmu, vysaju s ní peníze a nechám jí spadnout. A nezaměstnanost krásně roste. A také 80% kolchozů, tedy agroelementární výroby, umírá stejným způsobem. To znamená, že vlastně se během 3 let úplně rozpadá svět, v kterým všichni obyvatelé Sovětského svazu žili. Za prvé Sovětský svaz, ten politický, a za druhé všechny ekonomické a sociální jistoty. Mimochodem, důsledky si dokážete představit. Kriminalita stoupá raketově nahoru. Alkoholismus překvapuje taky. Říkalo se, že lidé chlastají za Sovětském svazu, jsou nešťastní. No tak po pádu Sovětského svazu chlastali dále, bych to tak řekl. Údajně se dokonce zdvojnásobil počet jakoby aktivně pijících lidí. Propadá se věkový průměr a 10% populace mizí. Část emigruje a samozřejmě je to důsledek svobody, která je nově nabitá. Takže třeba celé židovské komunity utíkají do Izraele za lepším životem, ale část těch 10% jsou ti, kteří umírají, protože v nemocnicích buď platíš, nebo tě neoperují. Protože najednou není jídlo a protože kriminalita v Moskvě je taková, že vás můžou zastřelit kvůli botám. A ani nemusí být úplně zánovné. Prosím vás, proč to všechno říkám? Protože pro pochopení toho, co se v Rusku děje, jsou 90. leta úplně klíčová. Jedná se o tak neuvěřitelně komplikované, bolestné a traumatické období, že bych se nebál ho srovnat se zkušeností války. A ve vnímání čím dál tího širšího počtu Rusů v 90. letech je tahle ta situace spojená se Západem. Západ skrze měnový fond nás donutil přijmout ekonomické změny a naše ekonomika se propadla. A mimochodem pak by stalo za přemýšlení nad tím, co se děje v roce 1993, kdy Jelcin se střetne s ruským parlamentem a tenhle ten střet vede k vlastně puči. Protože ta retorika, kterou mimochodem my jsme recipovali taky v Československu a na Západě, to znamená, že ti staří stalinisti chtějí zpátky k moci, je určitě do jisté míry pravdivá, ale do jiné míry si musíme prostě uvědomit, že prezident má konstituční spor s parlamentem a že ten spor vyřeší zbraně. A to mi obecně nepřijde jako úplně nejlepší řešení problému v jakékoliv demokracii, natož tak to je úplně čerstvě zrozené v Rusku. Prosím vás, mně teď nejde o to nařknout kohokoliv, jako třeba americké poradce Borisa Jelcina, z nějakých jako úplně zlých intencí, byť si nejsem úplně jistý, že to byli lidi, kteří to mysleli se všem úplně krásně. Ale jde mi o to vysvětlit kolektivní trauma, které se vepisuje do DNA obrovské části ruské populace. Neuvěřitelné zbohatnutí oligarchů a neskutečné zhubnutí většiny populace. To je prostě takové rozdání karet, které je tak rychlé a tak brutální, že to traumatizuje kolektivně Rusko. A tím pádem vůbec není podivu, že se Rusko rozkládá zevnitř. Jsou je krásné příběhy o tom, jak pochodují na ulici lidi, kteří drží takhle rudý prapor a zároveň mají hákový kříž na ruce. Rozumíte? Jako absolutní chaos. Kdo jsme? Kam patříme? Na konci 90. let, v roce 99, se k moci dostává ambiciózní muž, který je formovaný v řadách KGB a my ho známe jako Vladimíra Vladimiroviče Putina. Putin je dítětem oligarchů, kteří ovládli Rusko v 90. letech a je prezidentem bez demokratické volby poprvé. Je to přímý Jelcinův zástupce, jmenovaný. A to, co Putin udělá, je, že zemi dá řád a pořádek.
Prosím vás, ten řád je absolutně fasádního charakteru. Putin nevrátí Rusku ani industriální kvality, ani neposílí agroalimentární produkci, ale vyčistí ulice a část obrovského nerostného bohatství rozpustí do, řekněme, střední třídy. Zároveň Putin prodlouží to, co zašlo za Ruskovy doby a za Jelcinovy doby. Tedy bude se snažit pojít církev a stát. A najednou se chrámy začnou znova stavět. Pravoslavná hierarchie se bude ukazovat čím dál tím více na veřejných místech. A Putin začne vyvolávat dojem, že on je tím novým carem, tím novým vládcem, který se vrací k té bájné minulosti po třetí. Mimochodem, jeho vztah s Alexisem a především s Kirillem je naprosto exkluzivní. Říká se, že to z části, protože všichni pochází z KGB, takže mají stejnou formaci. Ale ten transparent za mými zády, pravoslavní za Putina, tedy pravoslavní stojí za Putinem a volí Putina, to není malá věc. Pavel už zmiňoval to, že praktikujících pravoslavních je v Rusku 5%. Nic moc. Ale myšlenka, že jsem pravoslavný a Rus, že je to jedno to ta samé, se opravdu od konce 90. let dokázalo prosadit skrze mediální scénu. To znamená, já jsem pravoslavný, aniž bych věřil Boha a chodil do kostela, jenom protože jsem Rus. Chápete to? To je rovnice, která se jaksi vyrovnává. A teď se dostáváme podle mě úplně strašně zajímavé věci. Já tomu říkám putinovská Potěmkinova vesnice. Režim má podstatu oligarchického systému 90. let, ale tváří se, že panuje řád, pořádek a že tenhle ten naprosto skorumpovaný a uplacený režim má morální hodnoty, které přichází z pravoslaví. A pravoslavná církev, která od Petra je zvyklá poslouchat Gosudara, přijímá roli ochránce, morálního garanta toho, co se odehrává. To znamená, že realita ruského státu je vykradený, vytunelovaný, prázdný stát, který se stal banánovou republikou, která žije z prodeje ropy a plynu. Ale diskurs je, my jsme ti, kteří se vrací ke skutečné tradici. Prosím vás, zlomem je rok 2012. Protože jestli si to pamatujete, tak nejdřív byl Putin prezident a pak od roku 2008 do roku 2012 byl prezidentem Medvěděv. A Putin byl jenom premiérem. A v roce 2012 si to prohodí. A ještě Medvěděv mezi tím udělal dárek, Putinu změnil ústavu, takže prezident už je prezident na 7 let a Putin měl pojištěno minimálně 14 let prezidentování. Že jo? V ten moment trauma z 90. let už nebylo tak strašně silné a zároveň přece jenom střední třída, která díky bohatství z nerostných surovin zašla existovat, si uvědomila, že tohle už nechce. Že nechce stát, v kterém věci nefungují a za všechno si musíme platit. Že nechce neustále podplácení činovníků na všech úrovních a šla masivně do ulic. Jedním z klíčových momentů roku 2012 nás vrací skoro na začátek do chrámu Krista Spasitele. V něm se odehrává punková performance skupiny Pussy Riot. Tyto dámy zpívají modlitbu k Matce Boží a prosí, aby vyhnala Putina a jeho sluhu patriarchu Kirila. Pro tuto moderní performance volí jako kulisy neobyzantskou, neobyzantskou stavbu, což mě úplně fascinuje, protože to není vůbec náhoda. A jejich cíl je být katalyzátorem liberálního a demokratického služení smýšlení v Moskvě. Jenomže opak je jaksi výsledkem. Krom toho, že Pussy Riot budou zatčeny a dvě z nich budou odsouzeny za chuligánství na 2 roky v trestném lágru, tak se děje celá série malých, ale jasných kroků. Za prvé je jejich případ využit proto, aby se ještě posílila role oficiálního pravoslaví v Rusku. Oni nejsou souzeni za to, že řekli, že prezident má vypadnout, ale za to, že zneuctili chrám, což technicky úchodem není pravda, protože vidíte, že stojí před ikonostazem a mají dokonce zakrytou hlavu. Tím druhým momentem
je obrovská mediální propaganda, která z těchto žen, které se nebojí provokovat v rámci svých performance, dělá posly západu. Posly liberálního, dekadentního západu, s kterým je třeba bojovat. Rusko musí mít alternativu vůči tomuto liberálnímu a dekadentnímu západu. A putinovská moc se začíná pomalu jasně profilovat jako ideová alternativa vyprázdněného a dekadentního perverzního západu. A ta poslední věc, která se vlastně děje, je brutální represe. Počet zavražděných novinářů, opozičních politiků, počet lidí, kteří končí psychiatrické léčebně z nejasných důvodů, počet lidí, kteří odchází na 10 let do vězení, radikálně stoupá. A pomalu, ale jistě, se daří jaksi upostranit všechny ty, kteří se snaží proti režimu brojit. Co je podle mě ještě zásadní si připomenout, je fakt, že v několika málo měsících si Putinova administrativa uvědomuje, jak hluboký je problém. A mimochodem, Putinova administrativa si je vědoma dysfunkcí režimu. A myslím, je plně spokojená. Když máte stát, který žije jenom v rámci teroru a ztrácíte střední třídu, tak to většinou nevypadá dobře. V takové situaci jedním z řešení je přenést pozornost někam jinam. A já čtu jednoznačně okupaci Krymu v roce 2014 a útok na Ukrajinu roku 2022 jako explicitní snahu odvést pozornost Rusů od problému Ruska samotného. Vnější nepřítel je vždy ideální katalyzátor. Vnější nepřítel je to, co pojí. A Putinová administrativa si to je chladnokrevně vědomá. Mimochodem, mě i fascinuje to, do jaké míry se vložně pracuje s vyvoláváním strachu z toho druhého, s zneužíváním informací a s vytvářením pocitu jednoty kolem Putina, ale hlavně proti Západu. A v tomhle tom pravoslavná retorika hraje svou roli úplně krásným způsobem. Rok 2012 jako zlom a následujících 8 let jako utvrzování nového režimu. Já když jsem byl v Moskvě naposledy, tak moji kamarádi mluvili, mimochodem, teď už nikdo z nich v Moskvě nežije, mluvili o neosovětské renesanci. O tom, že se vracíme zpátky k sovětským časům, ale já jsem s nima polemizoval a říkal jsem, že se spíš vracíme k něčemu, co bychom mohli považovat za neo 19. století, pravda pouze v pasádu. A já se blížím ke konci, protože se vracím k začátku. Vracím se k chrámu ruských ozbrojených sil. Tohle je interiér toho chrámu a vidíte v něm mozaiky, které znázorní světce a zároveň sovětské bojovníky, kteří vyhráli druhou světovou válku. Jedním z témat téhle svatby, která zvenku vypadá jako neobyzantská stavba, je z interiéru používání mozaiky v neoraně křesťanském stylu, ale zároveň vytvoření neuvěřitelně perverzní národně vlastenecko politické ikonografie, která takovou obskurní numerologii má evokovat všechna vítězství ruského lidu. Za prvé, tedy postavy, které se objevují v příběhu, jsou ty samé, které známe z metra a z toho Stalinova proslovu. Zase od Alexandra Nevského až po Putina samotného se teď vypráví příběh střetu Ruska se zbytkem světa a to, jak Rusko vždycky zvítězí. Ta druhá věc, která je zajímavá, je, že se numerologie celého chrámu, která je úplně šílená, ne, odkazuje k druhé světové válce. Například počet kroků kolem náměstí je totožný s počtem dní druhé světové války. Výše kupole odpovídá nejen kolika vyhraným bitvám. Jsou tam kanony z druhé světové války, tedy neobyzantská architektura a zároveň obrovský důraz kladený na druhou světovou válku a na vítězství. To všechno je ale fasáda. A ta fasáda je krásně vidět v den, kdy chrám vysvěcen. Je pozvaných 200 vysokých vojenských hodnostářů a několik, tedy nevojenských lidí, jak se říká v Rusku, tedy nevojáků. V momentu eucharistie, tedy klíčového rituálu jakéhokoliv křesťana, západního, východního, se z lavic nikdo nezvedá. Nakonec se přitrousí 3-4 laici, ale ani jeden voják.
Chápete? Chrám ruských ozbrojených styl, který má oslavovat návrat ke kořenům 19. století, vítězství druhé světové války, hluboké propojení pravoslavních morálních hodnot a Ruska. To všechno se odehrává jako fasáda. Jde o to vytvořit vizuální, pragmatický rámec, v rámci kterého budeme existovat. Tohle je pohled na zimní radovánky u chrámu. Nevypadá to moc nábožensky, že? Stojíme před takovým menším Disneylandem, který má utvrzovat ruskou veřejnost o tom, jak to vlastně celé je. Tedy, prosím vás, můj závěr je, že od 19. století přes Stalina a až po Vladimira Putina se středověk, pravoslavná identita a národní mýtus neustále otáčí. Většinou z naprosto pragmatických a mocenských důvodů. Ale jestliže v 19. století většina Rusů byla skutečně pravoslavná a do jisté míry to platí ještě v době Stalina, potom v době Vladimíra Vladimíroviče jde pouze o Potěmkinovu vesnici. O fasádu, za kterou nic není. O fasádu, která má skrývat vytunelovanou, rozkradenou zemi. A mimochodem, nebýt strachu a represí, kdo ví, co by dělali obyčejní Rusové. Ale díky válkám, díky nenávisti se vytváří ta nová smutná identita. Já bych chtěl vlastně ukončit tu moji část citací, kterou si myslím, že je důležité připomínat vlastně pořád. Já nejsi to pamatujete, ale na začátku roku 1990 se delegace českých Androšů, jak se jim tenkrát říkalo, pod vedením Václava Havla vydala navštívit Spojené státy americké. Ti Androši byli členové naší tehdejší vlády. A Havel měl v kongresu proslov. Ten proslov měl bouřlivé reakce, protože Havel si neřekl o peníze, ale žádal o morální podporu. Což samozřejmě kongresmani jako tleskali ve stoje, že jo. A pak tam Havel řekl věc, kterou já nemůžu než citovat. Často slyším otázku, jak nám Spojené státy mohou dnes pomoci. Má odpověď je paradoxní. Jako ostatně celý můj život. Nejvíc nám pomůžete, když pomůžete Sovětskému svazu. Na jeho sice nezvratné, ale přesto nesmírně komplikované cestě k demokracii. Je to cesta daleko komplikovanější, než jako mohou jít jeho bývalí evropští satelité. Nepřísluší mi proto vám radit. Mohu jen říct, že čím dřív, rychleji a pokojněji Sovětský svaz začne ubírat po cestě skutečné politické plurality, respektu k právům národů na svébytnost a k fungující, tedy tržní ekonomice, tím lépe bude nejen pro Čechy a Slováky, ale pro celý svět. Já bych to komentoval jenom třemi krátkými větami. Za prvé, Havel nebyl vyslyšen. Přechod Sovětského svazu k demokracii byl tak katastrofální, že se stal humusem, z kterého vyrostl Vladimír Vladimírovič. Ta druhá věc je, že Havel v roce 90 si skutečně myslí, že ta západní americká tržní ekonomika je jediná možná. A v tom projevu je to jasně vidět. Můžeme s ním souhlasit, nemusíte. Nicméně to je jeho jasná intelektuální pozice, kterou ale nevnucuje nikomu jinému. Ta třetí věc, ale pro mě nejdůležitější, že má Havel bytostně pravdu. Jediné, co může Západ skutečně udělat, je pomáhat všemu tomu, co je v Rusku funkční. Nemá smysl ukazovat na nedostatky, ale stavět na tom, co je dobré a zdravé. A podle mého je to jediná cesta. Jak v Rusko vrátit tam, kam bytostně patří, tedy jako most mezi Evropou a Asií. Do té doby já budu stejně jako ta slečna čekat na změnu. Já ždu pirměn, což je mimochodem součást jedné ruské písně, která se snaží ukazovat pozici proti režimu. Já vám moc děkuji za vaši pozornost. A mám pocit, že
je čas na dotazy, na otázky, takže jestli někdo z vás má nějaké dotazy tady v sálu, tak prosím, tamhle si dohlásí vzadu. No, já bych se chtěl vrátit k tomu, co tam Havel řekl v kongresu, že teda nějaká pomoc ze strany Spojených států. On to asi myslel finančně podpořit, nebo já nevím, jak to. Ale já bych se vrátil tady, když byl v Praze teď ten knižní veletrh, tak jako hlavní host byl toho času žijící v Berlíně Vladimír Sorokin. Vladimír Sorokin řekl, v Sovětském svazu se mělo stát to, co se stalo v Německu po válce. Ale tam se to mohlo stát o nějaký čas později. A to znamená, aby došlo ke katarzi, tak mělo být to, co se stalo v Německu, v Norimberku. To se zametlo pod koberec, furt to někde vylízá, furt se to a furt to zlo. A to, tam se to leto neodsoudilo. Tady se třeba říkalo, že za Stalina padlo v druhé světové válce 27 milionů lidí. Stalinským terorem, když se otevřeli archivy, tak je to 63 milionů lidí v jeho terorem. Takže to je číslo, které daleko převyšuje oběti druhé světové války a tak dále. Takže já si myslím, že jestli myslel Havel takovouhle pomoc, nebo o jakou pomoc myslel ze strany Spojených států. Já, u Havla já mám pocit, že... Protože ten Sorokin je, on žil, je to ruský spisovatel, tam teď jako je to člověk znalej a myslím si, že má v tomhle pravdu. Že finanční pomoc je jiná věc a odsoudit a nějakým způsobem udělat proces a ten bolševismus nějak už pojmenovat a exemplárně odsoudit ty zločince a ne furt se kolem toho točit. Jo? Tak já nevím, jaký na to máte názor. Já myslím, že to jsou dva různé problémy. Havel, a vy jste připomněli i to Německo, já myslím, že když si jsem pochopit západní Německo, tak norimberský proces je zlomek. A to, co udělalo hodně Marshallův plán, obnovy. To znamená obrovská ekonomická injekce. Norimberský proces šel ruku v ruce s obrovskou injekcí ekonomickou. U Sovětského svazu v roce 1991 je problém, že ti největší zločinci jsou všichni po smrti. Jo? Tam už zůstávají jenom ty vyprázdněné kádry 70. a 80. let. A my jako Češi teda úplně nemáme moc co říkat, protože u nás taky žádné procesy nebyly. Že jo? Taky žádné odseknutí od minulosti. Nicméně já bych se opravdu hrozně bránil velkým historickým procesům. Ne proto, že nevěřím v to, že je třeba udělat spravedlnost, když se odehrává, ale po 70-60 letech se z toho stává interpretace, která je strašně vošajstlich. A to neznamená, že si nemyslím, že opravdu měl být nějakým způsobem hluboce odsouzen ten minulý režim. Je otázka, do jaké míry se to stalo. Ale ta druhá věc je, že ta ekonomická krize, která následovala, byla tak traumatizující, že dokázala překonat i trauma z komunismu. A to mi přijde vlastně jako neskutečné. Že dneska, když se díváte jakoby na reakce lidí, kteří zažili 80. a 90. léta, tak jsou více traumatizovaní z 90. než 80. A tam se prostě stala chyba. Protože díky tomu je možné říkat, za Sovětů bylo líp. Rozumíte mi? A to není otázka jako subjektivního pohledu. Představte si, že by v Praze v roce 94 půlka populace neměla na jídlo a čtvrtina umírala hlady. Tady to taky nebyla úplná sláva v 94. roce, ale nesrovnatelně líp. To trauma je takové, že prostě dokázalo překonat trauma ze sovětských let. A jiná věc je, a to je samozřejmě jasná věc, je, že my si pamatujeme lépe, víte co, pro člověka, jako jsem já, narozený v roce 80, je samozřejmě 90. léta jsou blízká a 30. nesrovnale daleko, že jo. To je jako ta osobní zkušenost, která prostě samozřejmě přebíjí všechny teoretické znalosti minulosti. Já nevím, Pavle, ty chceš tomu něco říct? Můžu jenom podpořit to, co říkal kolega, to, co říkal Ivan. Já bych připomněl znamenité knihy psané stůle reportáři Světlany Aleksejevičové, která dostala, jak určitě všichni víme, Nobelovu cenu za literaturu, protože to, jak ona podává ta 90. léta, to mě pomohlo pochopit problémy, které tehdy v Rusku zažívali. A to mě pomohlo pochopit třeba taky postoje
kolegů, kteří působí v Moskvě a jinde na univerzitách, v Akademii věd a podobně, a debaty s nimi po konferenčních sezení, kdy jsme si povídali o středověké Rusy a o ruské současnosti. A oni potvrzují vlastně nepřímo to, co říkal Ivan. Oni říkají, Putin zavedl pořádek. Za Jelcina my jsme nevěděli, jestli dostaneme plat, jestli ho dostaneme po 3 měsících po půl roce. Za Putina dostaneme plat naprosto pravidelně, takže my volíme, podporujeme Putina. Tam se prostě stala spousta chyb, které takovou tu tradiční nedůvěru vůči Západu, kterou jsem schopen připomínat od 13. století úplně bez problému, dokládat citaci z pramenu, tak ta byla posílena. Prostě ten Západ nás vlastně nechal na holičkách a přivedl k tomu, že v Rostově Velikém, to je jedno z nejstarších ruských měst, plus minus 250 km severně od Moskvy, stojí vypolírovaná socha Vladimíra Iljiče. A když jsem se ptal kolegů, se kterými jsem se tam potkal na sezení, mezi nimi byly i osoby stavu duchovního, tak mi řekli, ale to je součást naší minulosti. A teď je otázka přesně toho, co říkal Ivan. Otázka postoje Západu, který to Rusko nechal v okamžiku opravdu hluboké krize na holičkách. Když mě říkali, že univerzitní profesoři stáli na rohu, tak jak to Ivan promítl na té fotografii, a prodávali ponožky nebo zeleninu, aby se uživili, že spousta vědců z Akademie věd z nejrůznějších ústavů skončila, tak je to vlastně otázka, kterou pochop problém, který dokáže Putin a další jeho ideologové, kteří dokáží využít. Putin zavedl svátek 4. listopadu, svátek národní jednoty. Jistě, že můžeme přemýšlet, do jaké míry tam 7. 4. listopad a tak dál, ale to je jedno. Ale Putin se snaží to Rusko sjednocovat. Vracet se vlastně k tomu, co připomínal Ivan, k té tradici pravoscar, Vladimír Vladimirovič, pravoslaví a národ. Byl jsem v roce 2017 v Moskvě na konferenci a v manéži, kde kdysi dávno teda carští důstojníci a podobně jezdili na koních, byla velká výstava ruské dějiny od roku 1945 do současnosti. A tam prostě v okamžiku, kdy nastoupil Vladimír Vladimirovič na trůn, tak se všechno spravilo. Vyrostlo víc obilí a sklidili víc brambor a já nevím, co všechno. Vzrostla objasněnost zločinnosti. Všechno dobře, chápal bych propaganda. Ale šok pro mě byl na konci, když na posledním panelu stálo, že tu výstavu zorganizoval a zaplatil moskevský patriarchát. To pro mě byl vlastně šok, takže jsem si řekl, ano, tady se nic nezměnilo, přesně to, co říkal před chvilinkou Ivan. Tam prostě to propojení světské a státní moci zůstává. A pravoslavná církev prostě toho Putina podporuje naprosto jednoznačně. Všechno se to skládá dohromady a my se uzavíráme proti tomu západnímu světu. To je ten stoglav, který já jsem tady připomínal v té své části, v té své přednášce. Ale dost, aby bylo na další dotazy, promiňte. Tak, díky za velice zajímavé přednášky. Já se chci zeptat na tu jakoby imperiální architekturu, kterou teda Rusko exportovalo na ty své dobyté, a hlavně na tu druhou generaci. Vy jste mluvil o tom internacionálu. Na mě třeba hrozně silně působila ve Varšavě ta věž kultury a vědy. Hnedka u nádraží. A chci se zeptat, když teda po pár letech vlastně v Polsku ten chrám zdemolovali. Proč tyhle ty budovy stále stojí a proč nejsou nějakou jakoby objektem nějakého veřejného zájmu, že se o tom aspoň teda v Česku jsem nepostřebil, že se to nějak mluvilo a i ve Varšavě, když jsem tam byl a bavil jsem se s lidmi tam, tak je to taky spíš taková trochu okrajová věc. To je hrozně dobrá otázka, díky za ní. Mně přijde vlastně dvě věci vtipný. Já si pamatuju, a to je spíš jako anekdotická taková historka. V roce 90 se s velkou slávou sundala hvězda, pěticípá červená hvězda ze špičky internacionálu. Vidíte ji tam krásně nahoře. Sundávala se na to velká masivní rudá hvězda. A lidi stáli dole, tleskali, jak se ta hvězda sundávala dolů, ne? O 3 roky později se ta hvězda vrátila, ale byla zelená. Protože ji vlastnil řetězec Holiday Inn.
To je bon mot, ale podle mě ukázal to, co se strašně rychle stalo v 90. letech. V Československu ta jakoby dekomunizace byla strašně rychlá. Hrozně moc památek zmizelo až na úplné výjimky, jako byl ten Chudá koně, v kterého se sundalo před pár lety. Ale bylo to strašně rychlý a zároveň jakoby chirurgický. A vlastně paradoxně bych řekl i jako bez návisti. Jestli mi, prosím vás, aby bylo jasno. To není dav, který strhuje pomníky z nenávisti, rozumíte? To není jako úplně osvobození proti nějaký šílené represi, ale evidentně ten režim padl a většina populace ho nemilovala, ale ty emoce ve společnosti prostě nebyly takový, aby to stálo za bourání všech symbolů. My jsme strhli a odedali to nejviditelnější, tank číslo 23, všechny sochy Lenina, Leninova se přimluvila na Nedejvickou, socha šla dolů, ale to, ten tlak v té společnosti prostě, a víte co, to je hrozně vtipný, protože najednou s 35 letým odstupem je prostě možný konstatovat, že ten tlak nebyl stejný jako v roce 45. Když jakoby skončil nacismus, tak to byly úplně jinčí likvidace, že jo. Což mimochodem je otázka těch procesů. V roce 45 se nikdo nemazlil s kolaborantama. V roce 89, kolik z nás zná lidi, kteří pracovali pro tajnou policii? Kolik fízlů jsme znali? Ale prostě to napětí bylo úplně jiného charakteru. A tím pádem Internacional zůstal stát a naopak si ho koupila společnost, která si z toho udělala jakoby reklamu. A já se teďka tam nedávno byl se podívat, protože ta architektura pochopitelně zajímá a oni všechny pokoje předělali v neopadesátých letech stylem, že jo? A turisti jsou úplně šílí, protože this is original Czechoslovakian 50s. To znamená, že evidentně to nebyly, jak říká Pierre Noha, lieu de mémoire, místa paměti, která by prostě tak rušila, aby bylo třeba zničit. A to něco vypovídá o podstatě vlastně toho režimu z posledních letech normalizace. Režim, který nikdo nechce, ale málo kdo ho opravdu nenávidí. A mimochodem to máme i statisticky, že 9 tisíc disidentů, 90 tisíc tajných policistů nebo spolupracovníků STB, tedy 10 na jednoho a ti ostatní, kteří se nějak nemusí nutně vymezovat ani jiným směrem. Myslím, že to je jakoby shrnutí toho, jak jsme se prostě vyrovnávali s minulostí v roce 90. Jo. Proč si myslíte, že i u nás a v jiných neruských východoevropských státech přežívá ta nedůvěra ze západu, když nemáme tu historii s Napoleonem, asi s nacismem, ano, ale nemáme takové trauma z 90. let. Přestože jsme si neprošli stejnou historií, tak v Maďarsku tato nálada převažuje. A u nás je to velká část populace. Víte co, to je hrozně zajímavá otázka, která je spojená, já bych řekl opravdu, s tím, co se stalo po roce 90 v celé východní Evropě. A mluvit o Československu je o šejslích, protože jsme to zažili a máme o tom nějaké jakoby emoční prožitky, že jo. Někdo zbohatl, někdo schudl, někomu se dařilo, někomu ne, oligarchové zbohatli a tak dále. To bychom mohli vyprávět osobně, že jo. Ale já jsem četl nedávno text od jedné německé badatelky, který je podle mě úplně geniální. Protože popisuje to, co se stalo v Německu. A my z Československa jsme ten příběh v roce 90 vnímali takhle. Spadla zeď, ty hnusné socialistické produkty v obchodech byly za den nahrazeny těmi skvělými západními, ty hnusné DDR marky byly nahrazeny těmi západními a pravda zvítězila. A já jsem tomu fakt věřil, dokud jsem nečetl tenhle článek. A ten článek nám vyprávěl jiný příběh. Vyprávěl příběh o kulturní kolonizaci. Protože v tom rapidním proměnění se určitě do DDR importovalo všechno, co bylo dobrý v Německé spolkové republice. Ale zároveň vůbec neproběhla debata o tom, jestli něco bylo dobrý i v DDR. A teď si představte, že vy celý život někde žijete. Není to ideální, mimochodem. Česká republika 2023 také není úplně ideální místo na planetě, že jo? Ale prostě v tom žijeme. A teď najednou už nejste. Celá vaše minulost. Všechno ještě bylo špatně a všechno znova jinak. A nikdo vám bude říkat, no jo, vy jste z toho východu, vy tomu nerozumíte.
Vy to neumíte. Vy jste to vůbec nepochopili. My vám to vysvětlíme. Ono, na první dobrou si řeknete, Leo, mají fakt pravdu. Že pak na desátou si řeknete, no tak jakoby v tomhle pravdu mají, ale tady je to komplikovanější. Ale na telenázor se nikdo neptá. Klasický příklad. Podle všeho, minimálně podle té autorky, kterou jsem četl, v DDR výborně fungovala předškolní jakoby práce s dětma. Všichni byli zvyklí na to, že to funguje. A v západním Německu zase tak dobře nefungovala. To byla třeba věc, která se mohla zachovat z DDR a dokonce exportovat na západ, že jo? Mohlo se říct, my se pojíme zpátky, ale není to, že jeden je absolutní vítěz, tudy absolutní poražení. No a vlastně ten scénář, který se odehrál v DDR, je prostě scénář jisté formy kolonizace. A kolonizace často produkuje dva typy reakcí. A to vidíme jako kolonizace napříč planetou, jo? To není jenom DDR. Je jasný, když se odehrává kolonizace, kdo je nadřazený a kdo je podřazený. To je jasný. A ty podřazený se chovají dvěma způsobama. Ten první je němý obdiv k nadřazeným a ten druhý po jistém momentu je já tím nadřazeným dám. Jakoby taková až skoro pubertální reakce na schvál. Podle některých analytiků východní Němci volí ADF hlavně proto, že to naštvává západní Němce. Že to je jakoby ta hluboká niterná motivace. Vy jste nám a my vám. A já si myslím, když to stáhneme jako obecněji, že vlastně 90. léta jeden z problémů, nehledě na ty ekonomické otázky, já si fakt myslím, že na to ještě nejsme úplně zralí, abychom jakoby analyzovali chladnokrevně a bez emocí ty ekonomické změny 90. letech napříč východní Evropou. Ale to, co už teďka vidíme evidentně, je, že i kdyby západní Evropa měla úplně ve všem pravdu, tak když tu pravdu bez debaty nějakým způsobem vnutíte, a to se prostě v některých případech stalo. V Polsku Solidarność musela přijmout reformy ekonomického charakteru, které byly v úplném protikladu s programem Solidarności, s kterými vyhrála volby. Protože Mezinárodní měnový fond jim řekl, když ty reformy neuděláte, tak vám stopneme příjem financí a vy zkrachujete. Rozumíte mi? To nebyla debata, jakou ekonomiku Polsko chce. Ze západu bylo řečeno, tohle je správný a tak to uděláte. Oni to udělali. Ale velké nadšení z toho nepanovalo v těch prvních 90. letech. To znamená, že se opravdu bavíme o tom, že se nějaký jako model jakoby docela na sílu nasadí a to vyvolává traumata. A vyvolává to i skepsi. To je ta reakce právě ADF. No a pak je tam ještě ta druhá linie vlastně, která je taky hrozně komplikovaná a to je linie, já nevím, jak ji definovat přesně, ale teďka jsme to viděli krásně u těch českých prezidentských voleb. Zhruba polovina naší populace je spíš spokojená s tím, jak se ta země po roce 90 orientovala a ta druhá se cítí poražená, ponížená. Je otázka, do jaké míry ten pocit je skutečný, do jaké je to fikce. Nicméně takovéhle dělení, skoro půl na půl, říká něco o tom, že ten proces neproběhl tak, aby to spojilo, ale rozdělilo to. A jsou evidentně vítězové a poražení. A když se třeba podíváte na polarizaci, která je v jiných zemích, na západ od nás, tak je to jakoby trochu jiné a ne tak radikální. Takže já mám prostě pocit, že tady nějaká jako frustrace je hluboce zakořeněná, teď by to stalo za dlouhou debatu, co přesně byly ty prvky, co se mohlo udělat jinak, co líp. Na to nemáme čas, ale tohle si myslím, že je fakt jakoby úplně jakoby vlastně klíčový moment, že prostě proběhla jistá forma kulturní kolonizace, která nebyla přiznaná a nebyla reflektovaná. A opravdu teďka to možná zní, že já mám jako jasný názor, co bylo správně nebo ne. Nemám. Ale konstatuju, že prostě to bylo, jakože vlastně reakce na to, co se stalo, byla reakce, která se děje v koloniálním procesu přirozeně. Jo, že většina koloniálních procesů prostě funguje. Tak já mám pravdu, tu pravdu ti vnutím a ten vnuce buď říká ano, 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 a nebo řekne ne, ne, ne. Dobrý. Haló? Tak já zkusím mluvit nahlas, tak dobré. Dobrý den, já bych se rád zeptal, ještě mluvili jsme tady předtím o chrámu ozbrojených sil a o tom, jak se vypráví ten příběh vlastně těch hrdinů celé té ruské historie až od toho Alexandra Nevského až do současnosti.
A zmiňoval jste, že vlastně celé to je taková fasáda pro to a i to pravoslaví s tím způsobem ten klíčový moment, kdy pro Eucharistii si vlastně téměř nikdo nepřišel. A to souvisí i tedy s tím, že proč je tak vlastně málo praktikujících pravoslavních dnes v Rusku. A moje otázka zní, proč tomu tak je, proč jich je dnes až tak málo. A zároveň, jestli máme nějaké informace o tom, jak to vnímá vlastně ta ruská společnost, tento příběh, jak se na něj dívá, protože praktikujících pravoslavních je tam tedy dnes opravdu málo, aspoň podle tedy našich informací, ale přece jenom to pravoslaví a ta víra v tomto příběhu hraje neméně důležitou roli, takže jak to vnímají, pokud o tom máme nějaké informace? Jakoby, co se týče jakoby toho nízkého počtu pravoslavných, což je to samé, co se hrálo v hodně východních zemích, tak vlastně přece musím říct, že tam bylo 70 let velmi tvrdé ateizující propagandy. To znamená, že jako opravdu ten počet křesťanů prostě klesal po celou tu dobu Sovětského svazu. Pak byl takový obrovský pík potom v roce 91, stejně jako v Československu. V roce 90 byly v Praze plné kostely a pak se poměrně rychle vyprázdnili, protože je to něco, co je součástí, řekl bych, toho západního trendu, kdy asi konzumerismus nebo konzumní společnost a křesťanství se úplně nepotkávají. A to je něco, co známe z Itálie, Francie, Německa, to vůbec není exkluzivní pro východ, nebo vybývalý východ. Takže bych řekl, že to je jako spíš světový trend, který měl jenom ten pík v 90. letech a pak to prostě šlo směrem jako všechno ostatní, ale s tím, že v Rusku ta ateistická minulost je strašně silná, přítomná a prostě, když jste vychováváni půl desetiletí v tom, že jakoby ateismus je moderní a dobrý a věřit je jako úplně být ve stínech, tak to nefunguje. Jak se dívají na to, co se děje v tom chrámu ozbrojených sil? Já jsem viděl na YouTube video, které tam ještě pořád je, nevím, jak dlouho bude, jednoho televizního pořadu v Rusku, kdy jeden komentátor prostě si z toho dělal legraci a říkal, oni se snad zbláznili, ne? Tady ta jejich divná numerologie, tomu nikdo nevěří. A on sám v tom pořadu komentuje, že nikdo nešel k přijímání, že je to úplná jako fikce. To znamená, že řekl bych, že ruská inteligence si uvědomuje, do jaké míry vlastně ten Putinův režim něco dělá. A nezapomíněj tu část dvě. Propaganda je strašně silná zbraň, když to známe i na nás. Teď jako, pamatuješ si ten film Český sen, že dokážeme jako dobrou propagací přesvědčit lidi víceméně o čemkoliv, než to máme peníze. No a ruská propaganda prostě šlape na 160%. To znamená, když vám neustále někdo opakuje, že vlastně jsi Rus a pravoslavný, jedno jak žiješ, co věříš, ale že ty máš ty správný morální hodnoty, tak to prostě lidi budou věřit, alespoň většina společnosti. Nebo dost velká část společnosti na to, aby to zabránilo jakékoliv systémové snaze o změnu. Já si tady dovolím Ivana doplnit. Ruské středověké dějiny od okamžiku, kdy Vladimír Veliký, jasné slunečko, se nechal pokřtít a začal křtít svou Rus, tak je možné mluvit o cestě od pravoslavné Rusy k ruskému pravoslaví. To je podstatný moment. A teď i to, co říkal Ivan, ta propaganda. Zkusím se zeptat, kdo, když probíhala v Rusku anketa, já nevím, po kolikáté tam byla nebo nebyla, to je jedno, prostě o největšího Rusa, kdo vyhrál? Vyhrál Alexander Jaroslavič Nevský. A tady je vážná otázka. Vynikající ruský historik Georgi Vernadsky, který strávil valnou část svého života ve Spojených státech amerických, prostě protože po revoluci musel odejít do emigrace, napsal velmi zajímavý článek v roce 1925, který nazval Dva hrdinské činy Alexandra Nevského. Alexandr Nevský v pojetí Vernadského řešil otázku, jestli má jít s východem proti západu, anebo se západem proti východu. To znamená, jestli se spojit s Tatary, Mongoli, a jít vlastně jakoby proti západu, to znamená postavit se proti řádu livonských a německých rytířů v tom Pobaltí, a nebo jestli se má naopak spojit s rytíři a s papežem a jít proti Mongolům. Alexander takhle neuvažoval. Alexander řešil situaci, rytíře dokážu porazit, proti Mongolům nemám šanci, musím se přizpůsobit. A teď je otázka, já jsem v Rusku nebyl a neměl jsem možnost sledovat, jakým způsobem se tam manipulovalo. S veřejným míním, jak probíhala propaganda, ale dovedu si představit,
že to bylo tak, že on prostě bojuje proti těm rytířům, jak Ivan připomínal ten film. To znamená, to, co jsem říkal, to, co jsem si dovolil říct si před chvíli. Sjednocování Rusů. Hledá se ústřední bod. Proto je postavený chrám ozbrojených sil. Proto se konají velké přehlídky. Proto vynikající ruský bazbarinista, Dmitrij zpíval velký koncert v parku kultury VDNH, místo kde stěžení nacionálního chazajstva, obrovský park. Tam zpíval prostě několikrát, když se slavilo vítězství v druhé světové válce. Pro ně je to, to vím od svých přátel v Rusku, to je prostě pro ně pořád velká událost. Oni pořád říkají, tady nebyla rodina, kde by někdo nepadl a tak dál. Čili neustále je to prostě sjednocování a hledání něčeho, co jim dá vnitřní pocit jistoty, stability, ale také, co je podstatné, té velikosti. Té imperiální velikosti. O tom jsme tady mluvili s Ivanem oba dva. Já bych se ještě tady chtěl zeptat na ten údaj, kde tady bylo řečeno, že Kavkaz vždy byla provincie Byzance. Víme, co se teď děje na Náhorním Karabachu, tak kdyby tam tenkrát byla Byzance, tak v Arménii nepostavili jako první křesťanský chrám katolický v roce 301. Já se omlouvám, to jsem v životě neřekl, špatně jste mi rozuměl. No to jsem to tady zapsal blbě. Jo, já jsem řekl, že to je oficiální retorika Ruského impéria, ale úplný opak je pravdou. Arménie má naprosto autonomní architekturu, která pochází jednoznačně z jihu, spíše ze Sýrie, a Gruzie začíná flirtovat s Byzancí až vlastně od 7. století. To znamená, nikdy bych to neřekl, a to, že gruzínské pravoslaví potom přijímá vlastně tu chalcedonskou víru a stává se součástí toho východního nebo z jejich pohledu západního světa, je jiný příběh. Ale v tomhle vás můžu odkázat na naše knihy o Kavkazu, jo, kde se o tom bavíme široce a dalece. A pak mě ještě nesedí, že Ukrajincům dodal identitu Vladimír Ilič pro tu derusifikaci. No, Kavkazská Rus, no to ještě nevím, jak ta tam... A ten epos o pluku Igorovi, já nevím, jaká identita je tím myšlená. Víte co, to je strašně zajímavá věc, jo. Lenin vlastně říká, uděláme světovou revoluci a budeme všechny národy, že jo. A nedělá. A vlastně na začátku 20. let si řekne, tak udělejme ten ideální socialistický ráj se všema národama uvnitř Sovětského svazu. Připomínám, že tam od 60. let probíhá tvrdá rusifikace. To znamená, ruština oficiální jazyk, rusky se píše, zákony, všechno je v ruštině. A ta Leninova myšlenka je, pojďme podpořit národní identity a kultury v různých zemích Sovětského svazu a zároveň vytvořme tu novou socialistickou identitu sovětskou. V rámci toho procesu Lenin natvrdo říká tak, na Ukrajině bude oficiální ukrajinský jazyk, bude se psát ukrajinská literatura, ukrajinská poezie, ale sovětská. Pro něho ten pojící prvek není jazyk, není kultura, ale je ideologie. A opravdu strašně tlačí na pilu, aby se noviny v Kyjevě začaly vydávat v ukrajinštině. A fakt se to děje. A na to nadávají potom ty dělníci. Mně říkají, co my máme číst jako ukrajinsky, teď my mluvíme rusky celý život. A Lenin říká, ne, vy jste Ukrajinci, budete mluvit ukrajinsky, a dokonce jim říká právě to s tím Tarasem Ševčenkem. Je úplně neskutečné, že třída Tarase Ševčenka je Leninovo osobní rozhodnutí. Tím pádem úplnému jakoby vlastně našemu, já bych řekl, překvapení, ta první fáze sovětského komunismu chce podporovat národní identity. A to se děje v Gruzii, v Arménii, je to všude a je to veliký rozdíl oproti těm posledním dcerům. Takový Alexander III. Normálně ve 94. roce 19. století se snaží úplně vygumovat arménskou kulturu, protože říká, ty jsou prechalcedoni, ti nejsou pořádní křesťani jako my a navíc mají tendenci k revoltám, vymazat. Já jenom bych Ivana doplnil o to, že to, co jsem tady připomínal, že se
oblasti dnešní Ukrajiny říkalo od začátku 14. století Malá Rus, tak v 19. století začne být ten problém. Malorusy, Velkorusové, Malorusové, Velká Rus, Malá Rus, tam se začne do toho promítat právě ta tendence dehonestovat, ponižovat a tak dále. Protože se zakazuje ukrajinština, proto má velké problémy Taras Grigorievič, Ševčenko a tak dále. To je až to 19. století, tak jak to Ivan připomínal. V tom je ten problém. A potom tendence, Ivan to naznačil, já si na to vzpomínám z doby, kdy Ivan chodil do školky a tak dále, tak tehdy přišel Leonid Iljič Brežněv s tezí, že v Sovětském svazu prostě národnostní otázka je vyřešena a že vznikla nová kategorie sovětský člověk. Mocně se to o tom psalo i u nás v různé teoretické stranické literatuře a tak dále. Vzniklo prostě ano, sovětský člověk, čili to byla tendence, kterou ten Lenin měl a Stalin v tom samozřejmě pokračoval. Dáme jim prostě, jakoby necháme vytvořit ty národní republiky, abychom je uklidnili a potom začneme formovat nového socialistického člověka a národnostní otázka bude vyřešena. Že ale Stalin pak to v roce 29, než udělal tu zásadní změnu, která byla, že on řekl, sovětský člověk mluví rusky. Tak. Jo, on řekl, ale on to nemyslel jako národně, ale myslel on to pragmaticky. Ano. On prostě říkal, budeme, ten nový sovětský člověk bude ten člověk, který prostě je ateista, je vzdálen od nějaké jakoby prostě tradice, křesťanství a něco všeho možného a mluví rusky, protože to je ten moderní technický jazyk. Tak, to je ono. Čili ta identita ukrajinská, kterou tam teda nějak nastolil Vladimír Iljič, tak ta nějak skončila, protože momentálně, jak zaznělo v Radě bezpečnosti OSN 3. března, když tam byl pozvaný americký rusista Timothy Snyder, tak po celém světě je známý, že tato země žádná neexistuje. Do Ukrajina? Ano, to je oficiální doktrina současnost. Víte co, to je samozřejmě současnost, to se fakt změnilo. A změnilo no, se... Tak do kdy to teda existovala, ta identita? No, právě jak to Pavel teďka naznačil, tak jsou různé etapy. Ta jedna etapa je ta předmoderní, kdy prostě existuje nějaká jazyková kulturní jednota, pak je ta etapa represivní, to je ta etapa 19. století, které se snaží utlačit národní identity v rámci říše a reakce je, že vznikají ještě silněji. Taras Ševčenko je právě jedním z příkladů toho, co se děje, když zakazujete jazyk. On tím jazykem o to víc píše. Pak je ta etapa prvních 20. let až do roku 29, kdy Sovětský svaz podporuje národní státy a potom od roku 29 probíhá čím dál tím systematičnější rusifikace, která ale nemá mít charakter, řekněme, biologického nacionalismu, ale má charakter technokratického marxismu. A to je vlastně to, co se děje. A já myslím, že to je věc, která je na Sovětském svazu fascinující, že Sovětský svaz, když si to vezmete, tak s výjimkou Vladimíra Lenina a Gorbačova a těch pár chudáků v roce 80 nikdy nevedl etnický Rus. Jo, to jsou buď Gruzíni, nejdřív Stalin a potom Beria, potom máme čistého Ukrajince, jako je Chrušov, potom máme poloukrajince, který ale vyrostl na Ukrajině, jako je Brežněv, a potom máme vlastně Gorbačova, který je taky částečně Ukrajinec. To znamená, že tam opravdu je to tak, ne? Je. Že to je jako ten paradox vlastně sovětského impéria, který potlačuje národní identity s výjimkou těch 10 let proto, že stejně jako ruská říše se bojí národnosti, aby to nerozložilo tu říši. A mimochodem nakonec to rozloží tu říši. Ten Karabach, to je přece ta Stalinova snaha, aby nebyly národní státy. On Karabach vezme Arménii a přilepí ho Azerbajdžánu, aby uvnitř Azerbajdžánské socialistické republiky byla dvě etnika, dvě náboženství. Kdy to je Stalinovo rozhodnutí, jak oslabovat národní cítění. No a bohužel srabáctví a odporné srabáctví Evropy a Spojených států, které se hluboce stydím, vedly k tomu, že dneska začíná kulturní genocida a žádný Karabach už nikdy nebude. No. Můžu jenom podepsat to, co říkal Ivan. Myslím, že paní Jana se přihlásila. Mě by zajímalo, mluvil jste tady o tom v uvozovkách značkování. Aspoň já si to tak vykládám. Označkuju si, postavím někde chrám, který má nějakou vizuální identitu s Byzancí. Následně vizuální identita sedmi sester. Máme jich v zemích socialistického bloku. Předpokládám, že dneska už se nic takového neděje. Nebo ano? No, jako chcete vyhledat úplně provokativně nebo jako mírně?
Mně to je jedno, já se ptám, jestli se to děje nebo neděje. Jak byste třeba si vysvětlila to, že jedním z klíčových momentů 90. let v celé východní Evropě byla stavba McDonaldu v každé nově demokratizované zemi? Nebo když se podíváte do Latinské Ameriky, jaký typ budov tam vzniká v rámci některých jakoby nadnárodních koncernů? Není to trošičku kolíkování si terénu? V jednom případě to byla imperiální záležitost, v druhém to může být ekonomická. Ale ano, samozřejmě. Zrovna ty řetězce hotelové, to je jakoby jasné značkování teritoria. Já myslím, že v tomhle jako člověk není moc, jak bych to řekl, moc se nezměnil od doby, kdy v Luce se stavily ty věže, že jo. Značkujeme si teritorium, tak by to bylo vidět a můžeme to dělat různými způsoby, ale řekl bych, že to se jako v jádru nemění. Špatně jsem se zeptala, myslela jsem, jestli se to děje ze strany Ruska i dneska. No, tak to je hrozně jiná otázka. Ono je i teda problém, že Rusko nehledě na to, co se teďka říká, toho za stolik nedobilo od toho roku 91. V Abcházii a Osécii vzniklo pár chrámů, ale je to komplikované. A tam spíš probíhá ten proces, kdy se vlastně snaží dokázat třeba ruští archeologové, že tam vždycky byly byzantské stavby od začátku. Že nejstarší byzantský kostel je v Abcházii. Takže tam je to spíš ideologická věc. Mě by samozřejmě zajímalo, jo, tohle zní hrozně, ne? Já se říkám, mě zajímalo, jak by vypadala ruská rekonstrukce Ukrajiny, ale to možná nechci jako klást jako otázku, ale kdyby k takovéhle věci hypoteticky došlo, tak je možné, že by se kladl jako velký důraz na tu rusofonní pravoslavnou identitu, že jo? Takže třeba, že by tam se šli stavět neobyzantské kostely v tom ruském stylu by docela k tomu vedlo. Ještě jiná historie je taky zajímavá, je, že vlastně v těch bývalých zemích toho Sovětského svazu to není potřeba. Jo, když jdete prostě po hlavní ulici v Jerevanu, v Tbilisi, v Kyjevě, tak všude máte tu samou architekturu, která je stalinská Chruščovova, že jo. Ta identita tam je strašně silná ještě pořád a jelikož jde o úplně normální baráky, to nejsou žádný právě triumfální stavby, jsou prostě normální činžáky, mimochodem ty takzvaný stalinky jsou skvělý na život, jsou tam parkety, to z cihel, že je tam dobře, takže nový elity tam bydlejí, že jo. A to prostě dál ten vizuální design je poměrně spojený tu sovětskou minulostí, že možná to není tak potřeba, ale typoval bych si, že velký chrámy jako by tam vznikat mohly, no. Já sám se můžu zeptat, no jo. Můžu se zeptat. Já nemůžu pochopit úplně jednu věc z historického pohledu. Byla tady zkušenost s Německem ve Versajské mírové konferenci, kdy se Německo nechalo doslova vyhladovět, padlo na kolena a nechal se vyrůst Hitler. Jak Západ mohl zopakovat tuto strašlivou chybu ve vztahu k Rusku a nepomoct mu, tak jak ho to žádal ten Havel? A nechat vyrůst Putina. Víte, a podobně. No, pardon, to jsou jakoby dvě hypotézy, nebo tři. Jedna hypotéza je, že se tomu stalo proto, že administrativa Bushe staršího byla tak jako v té studené válce zažitá, že když padl ten Sovětský svaz, tak ho chtěli ještě jako dorazit. Ne, prostě kopnu si ještě jednou a proto ty peníze nepustili. To je jedna hypotéza, která není úplně nepravděpodobná. Jo, že prostě ta Bushova administrativa prostě neměla tu velkorysost, aby řekla, dobře, prohráli, pojďme zachránit, co se dá. Druhá hypotéza je čistě ekonomického charakteru. My vlastně si musíme uvědomit, že to, co se stalo v Rusku, to znamená ta jako neuvěřitelná liberalizace, která vedla tomu ekonomickou propadu, není ruská exkluzivita. V roce 72 se to stalo v Chile, v 80. letech v Bolívii, po roce 94 se to stalo v jižní Africe. To znamená, že my máme nějaký trend od 70. let, kdy vlastně místa, která předtím nebyla součástí toho západního světa a stala se jimi, tak prošla radikální ekonomickou transformací, která má poměrně podobné parametry. To znamená, že se liberalizuje všechno, prodává se veřejný majetek, často nadnárodním korporacím, v případě Ruska místním korporacím nebo oligarchům. A vytváří to tyhle jako veliké ekonomické nerovnosti. Když se podíváte na jižní Afriku, Chile, Bolívii a právě východní země, tak vlastně uvidíte ty samé mechanismy, které třeba opakovali v Iráku po roce 2013. To znamená, že tady je nějaká jako ekonomická vůle vlastně něco udělat v rámci doktríny ekonomického charakteru, která je považována za nadřazenou. A
To je jakoby druhá možná interpretace, která mi přijde taky logická. A pak je vlastně třetí možnost, a to je opravdu, že nějakým způsobem je člověk nepoučitelný a že osobní ambice a sobectví prostě vítězí nad racionalitou. A já s vámi úplně souhlasím. Já si vlastně myslím, že je jednoduché psát jako Jiří Honzejk, že Rusové jsou zlí od přírody, protože mají studený klima a byli tam Tataři. To je krásný alibismus. Ale jako nepřiznat si západní zodpovědnost za ten rok 91-93 mi přijde jako trochu zbabělý. A já mám pocit, že to možná je syntéza toho všeho. Prostě Bushova administrativa, která si chtěla kopnout, zkusili tam prostě nový ekonomický modely, který se nepovedly. A pak vlastně velmi rychle ten vlastně Jeffrey Sachs, ten hlavní poradce první Jelcinův. Já jsem s ním četl rozhovor v roce 2000, kdy on vlastně přiznával, že to úplně pokazili. Ale on všechnu tu zodpovědnost házel na tu Bushovu administrativu. On říkal, já jsem to tam krásně zliberalizoval, ne? A ten Bush prostě nám ty prachy slíbil a dali a může to všechno Bush. A Naomi Klein naopak si myslí, že prostě ta samotná jakoby reflexe teoretická, říct, pojďme zkusit zliberalizovat zemi za 500 dní, prostě byla sebevražda. A já teda nejsem ekonom, ale představa, že přejdete po 70 letech socialismu na úplný kapitalismus za 500 dní, mi nepřijde úplně jako racionální volba, ne? Že jako bych asi třeba čekal nějaký plán 5letej nebo 10letej, jako krok za krokem. Ale nejsem ekonom, ale přijde mi, že za 500 dní úplně změnit kulturu ekonomickou země je trošku odvážný, no. A úplně se to nepovedlo teda. No, na druhou stranu, Západ mohutně investoval do Číny a tam se doslova ekonomický zázrak povedl. Až je z toho teď problém. To komunistické Číny připomínám, jo, a teď je z toho obrovský problém. Tady je možná jedna věc. Čína, já jsem si přečetl knížku Miroslava Etzlera v novináři, nebo zpravodajem v Číně, Bože Kriste Pane, co jsem to udělal. A byl jsem v šoku, když popisuje poměry, tu knížku vzhledu doporučuji ke čtení, když líčí prostě, jak to v Číně vypadá. To je prostě tvrdě vedený režim od Pekingu, od nějakého toho prezidenta, nebo jaký má titul, to je úplně jedno, až do poslední vesničky. Prostě tvrdě řízený, pevně organizovaný režim. V Rusku je jeden problém. Rusko nikdy nezažilo to, co bylo u nás po roce 1848, že si na vesnicích začali volit svoje starosty, první, druhé radní a tak dál. Stroupežnického furianty známe všichni, aby se učili prostě ty vesnice sami spravovat. V Rusku tohle nikdy nebylo. To je otázka, která se nesmírně diskutuje. Kontinuita, diskontinuita v Rusku. Lenin, Stalin a spol. Dokázali geniálním způsobem jednu věc. Místo Pána Boha dosadili Lenina, místo svatých dosadili Stalina a další, případně teda významné spisovatele, básníky a podobně, na Ukrajině Tarase Grigorjeviče Ševčenka, jak to Ivan připomínal, místo občin, jak byly organizovány vesnice, zavedli kolchozy, sovchozy a tak dál. A potom zavedli teda ty takzvané sověty, které si volili, ale ve skutečnosti ten volený sovět žádný velký vliv, žádnou moc neměl. Po říjnové revoluci odešla řada ruských intelektuálů, musela odejít do emigrace nebo odešla dobrovolně. Já jsem tady připomněl Georgie Vernadského a další. A Vernadský jistou dobu, no vlastně celou dobu, patřil do skupiny Eurázijců. To byli lidé, kteří se nedokázali zžít s tím západním prostředím a neustále sněli o tom a přemýšleli, jak se vrátí zpátky do sovětského nebo do Ruska, jakou roli tam bude hrát pravoslaví a tak dál. A oni nesmírně sázeli na jednu věc, na roli Sovětů. Vnímali to jako na šanci, že tak, jak se bude do těch Sovětů volit od těch vesniček až potom po ten nejvyšší Sovět, že tam budou vytažení jakýmsi výtahem symbolicky vyjádřeno lidé schopní, šikovní, kteří se budou vzdělávat a kteří se zaslouží o proměnu Ruska. Jenomže to se nestalo. Ty Sověty byly sice formálně voleny a tak dále, teoreticky něco rozhodovali, ale reálně víme všichni, že rozhodoval prostě partajní systém. To bylo u nás. My starší si to pamatujem zažili. A tohle je jeden z problémů Ruska. Tam nikdy nedošlo tady k té proměně, aby oni cítili odpovědnost. Ono to zní jako fráze, ale aby si uvědomili třeba tu odpovědnost sami za sebe. Oni čekají do značné míry na to, že přijde ten cár
chán, to je úplně jedno, jaký má titul, prezident, a prostě proto jsem o tom mluvil, mávne tím kouzelným bičíkem a všechno se změní. Oni prostě, jim to není vlastní, oni budou stát poctivě ve frontách, budou se sice předbíhat, budou nadávat a já nevím, co všechno dělat, ale budou v těch frontách stát. Oni nereagují. Prostě to je zvláštní mentalita, o tom se opravdu dovedou velké debaty, diskuse, ale problém spočívá v tom, že oni nikdy nezažili to, co zažili naši předkové potom v roce 1848, když padl feudalismus definitivně. No, možná já bych Pavla jenom jakoby doplnil v tom smyslu, že tam vlastně jsou dvě výjimky, že jo, v tom nikdy. Ta první výjimka je 1905-1914, to znamená od konstituce do vlastně toho roku 14, která ale trvá tak dlouho, že nedechneme. A ta druhá výjimka je 91-93. Tam sice se všechno rozpadá ekonomicky, ale nějaká naděje na demokracie. A právě ten Jelcinův půjč, který je vnímaný mimochodem většinou Rusů v té době pozitivně. Jo? Vnímání té události z toho října 93, kdy prostě na Bílý dům, ten na parlament, prezident pošle tanky, tak v té době si 60-70% Rusů říká, to je správně. Ale ve skutečnosti je to vlastně jakoby neuvěřitelný moment jakoby zrady, protože demokraticky zvolený parlament a demokraticky zvolený prezident se hádají konstitučně. Prezident rozpustí parlament, parlament odvolá prezidenta a teda má to vyřešit ústavní soud a vyřeší to děla. A podle mě to je konec vlastně toho experimentu. Před chvíli to vyřeší děla, tak najednou jako se jasně říká, tady prostě se o demokracii nepokoušíme. A mimochodem v tomhle smyslu, a musím říct, že teda podpora, kterou Jelcin má v tom roce 1993 z Evropy a ze Spojených států, je velmi problematická. Protože on prostě se udrží u moci evidentně neústavním krokem a že se to jako vlastně v Evropě a v Americe netematizuje, protože Jelcin prezentován jako pro reformní a pro západní. Je podle mě jeden z jako opravdu úplně zlomových momentů těch prvních 90. let. Vyšla o tom mimochodem předloni velká knížka v Cambridge, jenom o tom roce 93 a je to fakt jako extrémně zajímavý období. Ještě jedna otázka, zřejmě poslední už, protože asi budete spěchat. Alespoň jedna otázka z onlineu. Proč je tak těžké přesvědčivě poukázat na slabost a nedůslednost myšlení v procesu zbošťování člověka, rodu nebo národa, jak k tomu dochází v Rusku? A jestli byste mohli ztratit pár slov o Leninovi v mauzoleu? Já jsem úplně nepochopil začátek té otázky, co slyšel. Proč je tak těžké přesvědčivě poukázat nebo rozporovat, asi by se dalo říct, rozporovat nedůslednost toho, té tendence zbošťovat národ nebo rod nebo člověka v Rusku. No, to, já si úplně nejsem jistý, že je to tak strašně jednoduchý. Já jenom jedna z věc, kterou si myslím, já nevím, jestli mám v dnešní přednáška v tomhle něčemu byla, ale já mám pocit, že když se podíváte do London Times v roce 1937, tak tam je velký článek o tom, co je Rusko. Ten článek napsal diplomat, který v Rusku byl asi půl roku, pak se vrátil, napsal to. A ty věci, které tam jsou napsané, se objevují do dnešních dnů v médiích pravidelně. Je tam to již zmiňované Honzejkovo klimatická determinace, je tam ta otázka toho, že Rusko vlastně nemá jako nějaký svůj autonomní systém myšlení a celá série vlastně věcí, které bychom mohli třeba nazvat stereotypy, které se opakují nekonečně dál. A já si myslím, že jestli chceme trošku pochopit, co Rusko je, tak jedna z věcí je si uvědomit to napětí mezi fasádou, která je do velké míry monolitická, jak to Pavel krásně říkal, ty lidi v té frontě, a tou komplikací, která je vzadu. Takže já vlastně nejsem si úplně jistý, že jsem schopný odpovědět jednoznačně na takovou otázku, protože Rusko je obrovský, komplexní a různý. A na Sibiři, když se třeba podíváte na kulturní život na Sibiři, tak je neskutečný. A zároveň je tam ta jednotná fasáda. A k tomu mauzoleu nádherná stavba, jako upřímně, čistý konstruktivismus a zároveň, když se podíváme na rituální jakoby instalaci, tak je to normálně dědic kultu, relikví od minimálně bych řekl 13. století, protože tam vlastně exhibujeme to celé tělo.
Když byste se dostali do studenice, do srbského kláštera, tak vám tam ukážou tělo Stefana Nemjani v sarkofágu, který otevřou a budete ho moc políbit, jako se líbalo sklo u Lenina. A tady bych řekl, že to modernistická transpozice tradiční kultury relikví. A to je jako hrozně zajímavá věc, protože opravdu, jak to Pavel říkal, z Lenina se udělá Bůh nebo teda největší světec a kult jeho těla, mrtvého těla, úplně krásně zapadá do tradice kultu vlastně relikví v předmoderním světě. To můžeme jenom podepsat tady to. Víte, a ten národ, já už jsem o tom mluvil před chvilinkou, prostě oni potřebují pocit jednoty, stability, proto zavedl Putin ten svátek národní jednoty, to je státní svátek. Zažil jsem, když ředitel akademického ústavu mě říkal, já vám teďka něco ukážu, tak rozechvíli mě dával obálku, opatrně si můžu, teda vyndám to písmo tam, tak to bylo na krásným ručním papíře, prostě Putin vlastnoručně podepsaným dopisem blahopřál tomu řediteli akademického ústavu ke svátku národní jednoty. Oni prostě potřebují tady to vědomí jednoty. Oni říkají Západ, to jsou ti Evrázíci o tom tak uvažovali. Ten Západ, ten je prostě rozbitý, ten je individualistický. My jsme ti jednotní, my držíme pohromadě. To je prostě ta naše síla. Proto jsem tady připomínal třeba toho Kuzmu Minina a jeho apel, prodávejte své rodinné příslušníky do otroctví, ať to Rusko, Bože můj, zachráníme. To je jim prostě vlastní od začátku. Tady by se dalo mluvit ještě o spoustě momentů. Napadla mě třeba teď jedna věc. Církevní slovanština a přijatá azbuka, nebo prostě cyrilice, která se transformuje do azbuky. Oni se od začátku vlastně od té Evropy odlišují, od okamžiku, kdy přijmou křest a přichází tam z Bulharska utíkající před postupující byzantskou mocí mniši kněží, kteří přináší přeložené biblické, bohoslužebné a další knihy, tak to Rusko se vlastně začíná uzavírat do svého světa. Nejenom do toho světa pravoslaví, ale také do světa vzdělanosti. Oni tam nikdy neznali latinsky. Málo kdo z nich znal řecky. Ta východní Evropa byla prostě izolovaným světem od okamžiku, kdy přijali křesťanství. To je taky jeden z momentů, který si třeba neuvědomujeme a proto třeba i pro to pravoslaví je pro ně tak důležitým momentem. A zároveň teda, já už pak musím ukončit, ale mi ještě přijde hrozně důležitá jedna věc a to je, že když se podíváte třeba na tu situaci izolovanosti, tak Enrico Castelnuovo v 80. letech psal krásně o tom, jak Alpy rozdělují a zároveň pojí. Jo. Já vždycky mám rád citaci Adriana Rokučiho, který říká, že Rusko je prostě země neustále v napětí. Jo, že neustále hledá, kam má jít. A tím pádem může být mostem anebo přehradou. Jo? A že ty dva póly se vlastně neustále alternují. Ale pak ještě věc, teda, já jsem na to přemýšlel hodně, když jsme měli ty prezidentské volby. A ano, prezident Pavel vyhrál jako s velkou převahou, ale zároveň 44% nebo 42% volilo Babiše. Že jo? To znamená, že ta země je fakt jako hrozně rozdělená a přitom ten hlas pro Petra Pavla zní hrozně silně. A mě by strašně zajímalo někdy v životě mít normálně jako reálný sociologický výzkum v Rusku. Rozumíte mi? My vůbec nevíme jako reálná čísla. Vůbec. Jo, když prostě se vás ptají na názor na Ukrajinu s tím, že víte, že řekne, že je to válka, takže můžete dát 10 let do kriminálu, tak zkuste říct, já si myslím, že je to válka, že jo. To jako není, takže my třeba vůbec neznáme reálné pocity, které jsou pod tou pokličkou a neznáme je 10 let. My 10 let nemáme úplně jako nestranný výzkum, který by vlastně nám mohl říct, co si reálně myslí část populace. Je tam ta veliká pasivita a zároveň prostě my fakt nevíme. My si hrajeme s číslama, ale reálně jich známe mnohem méně, než ta strany pracujeme. A to mi přijde taky dobré si připomenout. Dobře, my prostě víme, že v České republice asi 56% lidí má radši Petra Pavla než Babiše a máme jako jasná čísla, i když to rozdělení mi třeba přijde pořád jako hodně velké, že to je skoro 50% na každé straně. Ale ta čísla máme a v Rusku prostě ne. Dobře, tak přátelé, v nejlepším je třeba skončit a to je právě v tuto chvíli. Na našich stránkách budete mít záznam tohohle semináře, můžete požádat o certifikát, když tam vyplníte patřičný formulář. A za necelý měsíc, 15. listopadu, tady
opět na tomto místě ve Francouzském institutu v Praze a po onlineu budeme mít další seminář, který bude tentokrát o ekologii. Název je Příroda ve věku antropocénu a hosty budou Ladislav Míko, bývalý ministr životního prostředí, a Marek Vácha, takže vás na to hned i zveme. A všechno najdete na stránkách kontextyhumanity.cz, takže zajděte na stránky kontextyhumanity.cz a tam se všechno dozvíte. Děkujeme, Pavel Boček a Ivan Folety, děkujeme, doufáme, že jsme se neviděli tady naposledy a budeme dále pokračovat, protože Rusko má dlouhou historii a určitě dlouhou budoucnost. Takže díky ještě jednou, potlesk pro naše aktéry. Děkujeme.